Mé přednášky je problematika mikrobiální rezistence a viry v odpadních vodách. Rád bych se podíval obecně na problematiku mikrobiálního znečištění a způsobu možnosti odstraňování z mikrobiálního znečištění a viru z odpadních vod. Řekněme, že toto téma nebylo v posledních letech tak sledované, nicméně právě uplynulý rok nastala pandemie COVID-19, nám připomněla v plné míře, že odpadní voda i vyčištěná odpadní voda je především také infekčním materiálem, obsahující řadu mikrobiologického bakterií, virů a jiných látek. Když se podíváme na problematiku z hlediska regulatorních předpisů, tak v současné době čistění odpadních vod nemají předepsané konkrétní emisní limity pro ukazatele mikrobiologického znečištění. Nicméně s limity se setkáváme v českém právním řádu v několika nařízení vlády či vyhláškách. Nám všeobecně nejvíce známé nařízení vlády o vypouštění odpadních vod povrchových je problematika mikrobiologického znečištění zmíněna v příloze 3, a to konkrétně věnující se ukazatelům stavu povrchových vod. Jsou zde zmíněny ukazatele Escherichia coli, intestinální enterokoky a termotile radikoliformní bakterie, uvedeny přípustná znečištění podle pro ochranu, respektive pro podporu života ryb, pro koupací vody a také pro vodárenské účely. Vidíte, že jsou stanoveny limity pro jednotlivé ukazatele. V případě mikrobiálního znečištění se s tímto setkáváme spíše u vodárenství. Zde vyhláška číslo 428, která vlastně upravuje hygienické limity pro úpravu pitné vody. Zde v příloze číslo 13 jsou stanoveny limity pro surovou vodu, na jejich základě se potom stanovují požadavky na vlastně technologii úpravy pitné vody. Vidět, je zde rozděleno do tří kategorií. Kategorie, která vyžaduje jenom jednou úpravu až po ty, co se týče mikrobiálního znečištění, nejvíce znečištěné surové vody. Vyžaduje dvoustupňovou, respektive třístupňovou úpravu pitné surové vody na vodu pitnou. S mikrobiálními ukazateli se setkáváme také v případě stanovení hygienických požadavků na koupaliště. Je to vlastně vyhláška, kterou se provádí směrnice o koupacích vodách. Jsou zde opět uvedeny limity pro Escherichia coli či intestinální střevní enterotoky. Zde jsou uvedeny limity jako 95% percentil pro kategorie výborná a dobrá jakost, 90% percentil pro ukazatel tzv. Přijatelné jakosti. Když se podíváme na klasickou mechanicko-biologickou čistinu odpadních vod, která nemá zajištěný stupeň hygienizace odpadních vod, tak můžeme vlastně i na odtoku z odpadních vod naměřit poměrně vysoké koncentrace, které ani vzdáleně se nedosahují dříve popsaným imisním limitům vyžadovaných v povrchových vodách. Zde je pro ukázku bodový vzorek středně velké čistiny odpadních vod. Na tomto bych spíš ukázal tu problematiku, že ta variabilita mikrobiálního znečištění na odtoku z čistiny odpadních vod je poměrně značná a poměrně špatně řiditelná. V podstatě technolog nemá možnost nijak řídit kvalitu mikrobiálního znečištění na odtoku, pokud neprovádí hygienizaci odpadní vody. Jak už jsem zmínil, problematiku mikrobiálního znečištění a výskytu virů v odpadních vodách jsme začali cítit, nebo začali jsme brát vážně, domnívám se, v posledním roce, především s výskytem
pandemie COVID-19, kdy následně proběhlo řada výzkumných prací právě se zaměřením na výskyt, ať už právě toho zmíněného koronaviru v odpadních vodách, ale i jiných. Já bych si zde dovolil uvést dva základní výzkumy, které byly v uplynulém roce provedeny jednak s kolegy za podpory členů SOVAKČR. Kolegové z Výzkumného ústavu veterinárního lékařství provedli monitoring v odpadních vodách na vybraných čistinách odpadních vod, a to nejenom v co se týče výskytu koronaviru, ale i výskytu dalších látek, dalších virů. Na tomto obrázku, na tomto slajdu je vidět, že byly detekovány na vybraných lokalitách noroviry a i adenoviry. Naopak s potěšením bylo konstatováno, že výskyt viru hepatitidy nebyl na čistinách detekován. A samozřejmě tak, jak kvůli čemu vlastně ten výzkum byl prováděn, i na vybraných čistinách odpadních vod byl detekován vzorce. Byly detekovány viry SARS-CoV-2. Další výzkum, který byl proveden na toto téma, s tím se zabývali kolegové z Výzkumného ústavu vodohospodářského, také na vybraných čistinách v České republice v jednotlivých kategoriích prováděli odběry vzorků na přítoku a odtoku, a v jednotlivých kategoriích byl také na vybraných čistinách odpadních vod detekován virus SARS-CoV-2. Toto měření probíhalo v první jarní vlně pandemie, další výsledky budou publikovány v později. Obecně detekce virů v odpadních vodách v posledním roce byla sledována v celé Evropské unii a myslím si, že všude na světě. A i na základě tady této situace vzniklo doporučení Evropské komise, které s jednotlivým členským státům vlastně doporučuje spíš z té formulace, není to formou povinnosti, ale je to takzvané silné doporučení zavedení monitoringu odpadních vod a nátoku z čistírny odpadních vod, kdy konkrétně od 1.10. tohoto roku by na všech čistírnách s velikostí nad 150 000 ekvivalentních obyvatel měl být zaveden monitoring s dvěma vzorky týdně, přičemž tyto vzorky by měly být 24-hodinové směsné právě za účelem detekce výskytu právě zmíněného viru SARS-CoV-2. V souvislosti s výskytem viru a mikrobiálního znečištění v odpadních vodách v posledních několika letech řešíme i problematiku antibiotické rezistence. Je potřeba říct, že schopnost získat rezistenci na látky limitující růst měly bakterie vždycky, ale v posledních letech se řeší především schopnost přenosu genů rezistence a jakým způsobem tato rezistence je přenášena mezi jednotlivými bakteriemi v odpadních vodách. Jak už bylo zmíněno, problém biologických systémů čištění vod je jednak především složení odpadních vod a především vysoké koncentrace bakterií, které poměrně znamenají problém odstranit veškeré mikrobiologické znečištění bez hygienizace. Když se podíváme na základní druhy antimikrobiálních činidel, tak jsou to především antibiotika, antimykotika, dále toxické kovy, i biocidy, jako například fenoly, peroxid vodíku či kvaterní amonové sloučeniny, anebo také látky zde označené různé, jsou to například i různé emulgátory či stabilizátory v potravinách, které mají zajistit prodloužení čerstvosti potravin. To nejzajímavější, co nás může zajímat, nebo co je obecně nejvíc sledováno, je problematika antibiotik a spotřeba antibiotik v České republice.
Zde na grafu, na datech ze Státního ústavu pro kontrolu léčiv je vidět, že skutečně ten trend rozhodně není klesající a naopak na obrázku číslo 2 vidíte, že dostupnost léčiv v podobě snižování ceny se zvyšuje. Takže skutečně spotřeba antibiotik a jejich následně přenos člověka do odpadní vodou až na čistinu odpadních vod je skutečně jedním ze základních problémů, které v současné době v oblasti mikrobiální rezistence musíme řešit. Proběhlo i celá řada studií v celé Evropě na téma právě mikrobiální rezistence. V současné době jednotlivé studie popisují a detekují geny antibiotické rezistence jako běžnou součást vlastně vyčištěných odpadních vod. A zároveň je zjišťováno, že je poměrně významný rozdíl mezi odpadními vodami vypuštěných z komunálních čistíren odpadních vod v případě některých ukazatelů, než v případě odpadních vod vypouštěných z nemocnic. To je například patrné na tomto obrázku, na takové běžné srovnání výskytu genu rezistence z odpadní vody z komunální čistiny odpadních vod z nemocnic. Ten největší problém, který v současné době řešíme, je právě snadný přenos genu rezistence z jedné bakterie na druhou. Ukazuje se, že těch přenosů nebo způsob přenosů je celá řada a v některých případech skutečně ani ta bakterie rezistentní nemusí být v přímém kontaktu s bakterií, která tuto rezistenci ještě nemá. Když se podíváme na základní způsoby mikrobiologického znečištění a jeho odstraňování, tak jsou to především klasická separace, ať už přes pískovou filtraci přes aktivní uhlí či membránovou filtraci. Pro klasické mikrobiální znečištění stačí filtrace v oblasti právě té mikrofiltrace, na druhou stranu odstraňování genů rezistence se pohybuje spíš v té oblasti nanofiltrace či reverzní osmózy. Mezi další metody pak patří fyzická inaktivace virů či bakterií, ať už právě UV zářením, či pokročilými oxidačními procesy, ať už je to ozonizace, či přes oxidaci peroxid vodíku. A v neposlední řadě je to klasická chemická dezinfekce. Problematikou dezinfekce vyčištěných odpadních vod se zabývá řada výzkumných projektů v posledních letech. Já si zde dovolím prezentovat výsledky dvou autorských týmů. Jeden kolegu Vojtěcha Kužela z VŠHT a kolegu z pražských vodovodů a kanalizací, ty se zabývali právě na poloprovozních jednotkách kombinací systému pokročilých oxidačních procesů a sorbci přes aktivní uhlí a touto kombinací dokázali zajistit odstranění mikrobiálního znečištění z vyčištěné odpadní vody z pražské Účov. Také druhý tým autorský kolegyně Elišky Vobecké opět z VŠHT a ze spolupráce opět s pražskými vodovody a kanalizacemi, ty se zabývaly také vyčištěnou odpadní vodou a kombinací jednotlivých vodárenských technologií v případě využití na jakožto dočištění vyčištěných odpadních vod. Opět porovnávali několik technologií, ať už to koagulace, pískový filtr, membránový filtr a dezinfekce. Po případě srovnání nahrazení membránové filtrace s filtrací přes aktivní uhlí a následnou dezinfekci. A v neposlední řadě kombinací membránového filtru a filtru s aktivním uhlím. Ve všech těchto případech dosáhli opravdu odstranění významného redukce mikrobiálního znečištění a zároveň i odstranění zbytkových organických látek.
Znamená, touto kombinací především membránovou filtrací se získat z vyčištěných odpadních vod poměrně zajímavý produkt, který je plně dezinfikován a zároveň odstraněn zbytkových znečištění. Závěrem bych tady rád zmínil, že bohužel roste význam mikrobiologického znečištění na čistinách odpadních vod a výskytu virů a do budoucna se nevyhneme dalším jedným kampaním a sledováním výskytu jednotlivých virů či bakterií, jakožto i možný indikátor nových epidemií. Budeme do budoucna řešit další stupně čištění a hygienické zabezpečení odpadních vod. Je třeba v tomto ohledu třeba i zmínit skutečnost, že některé státy Evropské unie v rámci implementace směrnice o koupacích vodách zavedly povinnost v letních obdobích provádět dezinfekci vyčištěných odpadních vod, což je povinnost, která v České republice zavedená není. A tak, jak se zároveň budou měnit hydrologické poměry v jednotlivých recipientech, či bude nakládáno s vyčištěnou odpadní vodou i jiným způsobem než jeho vypuštění do vod povrchových, budeme tedy řešit hygienizaci vyčištěných odpadních vod. Já vám děkuji za pozornost a předávám slovo moderátorovi. Tak já děkuji za velice zajímavou přednášku na zcela aktuální téma. Děkuji za perfektní dodržení časového limitu a v neposlední řadě děkuji za pochvalu naší práce v boji s mikrobiálním znečištěním na čistírnách odpadních vod. A předal bych tedy slovo druhému přednášejícímu panu inženýru Jiřímu Lipoldovi z Čevaku s prezentací čistírna odpadních vod Horažďovice a na báze obnovy čištění škrobárenských odpadních vod. Pane inženýre, máte slovo. Dobrý den, děkuji. Zeptám se účastníků, jestli mají prezentaci před očima. Prezentace je ano. Vidět. Ano. Děkuji. Tak na rozdíl od předřečníka bych si dovolil udělat jakousi krátkou retrospektivu. Jedná se o něco, co nás potkalo za posledních 25 let. My jsme po čtvrtstoletí v rámci Horažďovic a Horažďovické čistiny zažili to samé a můžeme tedy porovnávat, čemu došlo. Z hlediska povolování procesů, z hlediska vodoprávních procesů, čištění odpadních vod. V této lokalitě jsme v podstatě řešili tu samou úlohu roku 1993 a následně v letech 2017 až 2019, kdy v roce 1993 ta vodoprávní úloha, to znamená povolení k nakládání s vodami, zahrnula pouze několik týdnů. V tom novém období už to bylo daleko delší období a řekneme si, co všechno nás té věci de facto potkalo a s čím jsme se seznámili. Samotná škrobárna v Horažďovicích je velmi úctyhodná historie za ní spojená s tím, že počátky jsou už od roku 1906, postupně se rozvíjela a roku 1994 vstoupil strategický partner, což je stávající vlastník švédský vlastník Likeby Amelex. A kapacita je řádově kolem 100 000 tun brambor. Škrobáren v České republice jsou celkem dvě takové podobné a ta Horažďovická patří samozřejmě mezi ty důležité. V letech 1971 až 1992 se likvidovaly odpadní vody ze škrobáren formou velkoplošných závlah. Jednalo se o více jak 1000 hektarů pozemků, které byly určeny právě pro likvidaci těchto vod. Jednalo se o největší takto velkou závlahu v rámci České republiky a byla využívaná z 25 až 50 % z hlediska plochy. 20 let, když posíláte škrobárenské vody, to znamená
vody, které jsou velmi kontaminované na životního prostředí, tak to má negativní důsledky. Těch důsledků bylo řada, počínaje pachem přes vliv na degradaci zemědělské půdy, ale největší negativní dopad byl do vodních toků. V podstatě se jednalo o to, že pravidelně docházelo na Březovém potoku k různým havaridním situacím, což mělo negativní dopad samozřejmě na řeku Otavu, která byla a je vodárenským zdrojem pro níže položené města v rámci jižních Čech. Tento neutěšený stav byl řešen roku 1992. Tehdy se v zastupitelstvo města Horažďovice rozhodlo, že chce vybudovat soustavnou kanalizaci, nebo ji do té doby nemělo, a zároveň čistírnu odpadních vod. A aby ta čistírna fungovala nejen pro město samotné, ale i pro průmysl, tedy i pro škrobárnu. Došlo velmi rychlé dohodě tehdy a bylo dohodnuto, že se využijí 4 nevyužívané plavící žlaby škrobárenské, kde se osadí právě ta nová technologie městské čistírny odpadních vod. Ten proces byl z dnešního pohledu až bleskový. V prosinci roku 1992 město Horažďovice se rozhodlo, že chce to takovouhle investici realizovat. Vzápětí vybralo projektanta, roku 1993 v květnu vydává místní stavební úřad územní rozhodnutí a necelé 2 měsíce poté vydává místní vodoprávní úřad, tehdy teda okresní úřad v Klatovech, povolení k vypouštění a zároveň s tím vydává i povolení ke stavbě samotné pro 22 400 ekvivalentních obyvatelů. Takže mezi květnem a červencem samozřejmě pár týdnů, 2 měsíce necelé, a následně rychlá realizace. Roku 1993 v prosinci byla první etapa, první 2 žlaby byly dokončené a v létě roku 1994 zbyla polovina a k tomu 3 kilometry různých kanalizací po městě Horažďovicích. Vzniklo tak dílo, které sloužilo nejen pro město, ale i pro škrobárnu. A ty časy jsme si řekli, je to skutečně něco, co v dnešního pohledu je velmi vzácné. Po dobu řady let následně čistírna fungovala ve 2 různých režimech. Režim škrobárenské kampaně, to znamená září až prosinec, kdy jela na 4 žlaby a zbyla období, kdy byly dopravovány kanalizační sítí pouze odpadní vody městské, takže čistírna jela pouze na 2 své žlaby z hlediska provozu. Množství odpadních vod, které byly takto řešené, tak jednalo se zpravidla o desítky tisíc metrů krychlových škrobárenských vod a na úrovni cirka od 2 desítek tisíc ekvivalentních obyvatel. Tento stav panoval až do roku 2009. Tehdy z ekonomických důvodů, tehdy byla už druhým rokem v ekonomické sféře krize, tak tehdy se rozhodla škrobárna, že se vrátí k závlaze a vyřídila všechna potřebná povolení a v ploše cirka 300 hektarů a v maximální množství 800 kubíků denně dostala povolení k tomu, že může ty své odpadní vody používat jako hnojovou závlahu. Vyjadřoval se k tomu různá ministerstva, včetně ministerstva životního prostředí a všechno bylo odsouhlaseno. Takže od toho roku 2009 dochází k obnově buď mobilními technikami, anebo přímo závlahou liniovou k zavlažování těchto vod na okolní pozemky. V letech 2016 až 2019 škrobárna investovala výraznou investici ve výši více než 200 milionů korun bez DPH a ta zahrnula různé části samotné škrobárny a měla název spolupráce na zlepšování využití hlízové šťávy pro výrobu krmiv. A tehdy právě při realizaci této akce vedení škrobárny v roce 17 se rozhodlo, že chce usilovat o návrat k čištění odpadních vod na čistírně městské. Takže od toho
začátku roku 17 od března započal takový velmi komplikovaný administrativní proces, který se dovršil až v létě roku 19. Takže zatímco roku 93 jsme viděli, že se jednalo o pouze o 2 měsíce práce mezi územním rozhodnutím a stavebním povolením, tak v současnosti se jednalo o daleko delší dobu, kdy v podstatě jsme 2 roky strávili právě s obnovou povolení pro čištění škrabárenských vod. Ten časový průběh byl následující. Březen škrobárna navrhuje navrácení čištění vod. V červenci byla podaná žádost na povodí Vltavy jako správce vodního toku. V září roku 17 byla podaná žádost na krajský vodoprávní úřad a 24. července roku 19 bylo vydáno příslušné vodoprávní povolení. Co se za tu dobu změnilo, za ty roky, které vlastně jsme takhle prožili mezi rokem 93 a 2017? Dá se tomu říkat, že to je rozšiřování legislativy chvályhodných úmyslů. Všichni chceme samozřejmě žít v čistějším prostředí a mít daleko lépe řešené dopady na vodní toky. Nicméně opatrnost úřadů a různých zkušeností, které mají, vede k tomu, že se enormně zvyšují požadavky na předložení různých dokumentů. Jsou to posudky, průzkumné studie, projekty, potvrzení, rozhodnutí jiných orgánů a tak dále. Takže každá větší akce je dnes provázena celkem masivní papírovou hradbou. Všichni to znáte, kteří jste se s tím setkali. A není jednoduché ty papírové hradby vybudovat tak, aby ochránili ty obavy těch úřadů. Další věcí, která nastala za posledních čtvrtstoletí, tak jakýsi návrat k lokálnímu právu. Ve středověku bylo běžné, že co město, tak jiné právo, kdežto v současnosti by to tak platit už nemělo. Nicméně velmi často se dá najít příklad, kdy to, co úřad povolil v městě A, tak je nemyslitelné v městě B. Je to taková zvláštnost, která skutečně je tady dlouhodobá a nemyslím si, že se rychle vymizí. Jak už bylo zmíněno, tak na odbor životního prostředí krajského úřadu, na ten krajský vodoprávní úřad, byla podaná žádost v září roku 17. V rámci toho řízení bylo potřeba doložit stanovisko orgánu ochrany životního prostředí, což byl a je odbor životního prostředí Městského úřadu v Horažďovicích, a ten vznesl celou paletu různých požadavků, zejména s odkazem na zákon číslo 100 z roku 2001 o posuzování vlivu na životní prostředí. Mezi těmi požadavky se vyskytoval požadavek na biologické hodnocení řeky Otavy autorizovanou osobou. Já se přiznám, že jsem neměl zkušenosti, co to vlastně znamená, biologické hodnocení řeky. Nechal jsem se poučit a to poučení bylo pro mě velmi překvapující. Jedná se o to, že musíte si pořídit firmu, která má elektrocentrálu. Ta elektrocentrála se přiveze k řece na několik různých profilů postupně. Pustí se proud do této řeky a z loďky potom pozbíráte ty rybky a jiné živočichy, které jsou buď omráčené nebo zabité. Následně tyto různé živočichy odvezete na laboratorní rozbory, na jejich pitvy, a abyste zjistili jejich zdravotní a jiný stav. To opakujete několikrát do roka, nejméně 4x, ideálně 6x až 12x. A poté uděláte vyhodnocení, nakolik tyto tvorové, pokud přežili ten váš průzkum, byly budou ohrožené vypouštěním vyčištěných odpadních vod z čistírny, kde by se právě čistily i ty škrobárenské vody. Dále byla požadována EIA, samozřejmě výrazné zpřísnění nároků na kvalitu vyčištění odpadních vod oproti roku 8, kdy naposled se čistily škrobárenské a městské vody zároveň. Tyto požadavky byly celkem rozsáhlé, bylo proti nim podáno 2x odvolání, a
tyto odvolání byly ještě provázeny desítkami různých stanovisek rozmanitých úřadů, ať jsou to krajské ministerstva, se k tomu vyjadřovala správce vodního toku. Skutečně nebylo to nikterak snadné. A člověk by si mohl říci, že je to jistý paradox, protože přece vypouštět odpadní vody, potažmo teda hnojivou závlahu na kolní pozemky, přece je daleko méně šetrnější k životnímu prostředí, než vyčistit tyto vody a vypustit vyčištěnou vodu do řeky z čistírny. Tento argument neplatil. Tento argument neplatil, zkrátka dostali jsme se do takové smyčky, která se těžko překonávala. Ta smyčka vyvrcholila roku 18, 3. července, kdy odbor životního prostředí po těch dvou de facto zamítnutých jakoby rozhodnutí sdělil, že se nemůže vyjádřit ani kladně, ani záporně, že nemůže vydat závazné stanovisko, neboť nemá podklady a nemůže si o ty podklady legálně de facto říci. Následně byly všemi institucemi projednány a následně akceptováno řešení, kdy jsme navrhli, že se vyhotoví screening, kde se vezmou rešerše ze všech dostupných vědeckých a průzkumných podkladů ohledně významného krajinného prvku řeky Otavy, a že tento materiál, tento screening bude sloužit k tomu, aby se mohlo posoudit dopad na životní prostředí po čištění škrbárenských vod. Necelý rok, bez jednoho týdne, trvalo tento proces zpracování toho screeningu, projednávání screeningu, až v létě roku 2019 bylo korunováno úspěchem a bylo vydané závazné stanovisko orgánu ochrany životního prostředí. Takže celá anabáze končí 24. července roku 2019, kdy vydává Krajský vodoprávní úřad vodoprávní povolení za nových, daleko přísnějších limitů, které platí pro dvě různá období, to znamená pro škrbárenskou kampaň září až prosinec a potom pro běžnou kampaň nebo běžný provoz od ledna do srpna. Zároveň toto rozhodnutí vodoprávní určilo, že je potřeba v řadě míst na vodním toku provádět algologický monitoring, který je prováděn v několika obdobích roku, to znamená před zahájením kampaně, prostředku kampaně, po ukončení kampaně a následně celoroční jakoby vyhodnocení po dobu zkušebního provozu, a ten je daný na 3 roky. Takže i tento průzkum a monitoring provádíme příslušnou firmou. Ta investice do obnovy čištění škrbárenských vod na městské čistírně samozřejmě nebylo možno čekat až do léta roku 2019. Ty 2 roky je příliš dlouhá doba pro jakoukoliv investici, takže ten hlavní investor, což je škrobárna, tak investovalo, přestože neznalo výsledek toho budoucího vodoprávního řízení, tak investovalo 30 milionů korun do obnovy dvou biologických žlabů na čistírně, dále řadu milionů korun do úprav kalového hospodářství a dalších více jak 30 milionů korun do vlastního předčištění v rámci své technologie, v rámci areálu škrobárny. Samotný průběh byl následující. Ta první etapa obnova dvou aktivačních žlabů, ta proběhla v létě roku 18. Na jaře roku 19 proběhla druhá etapa, kdy se zejména jsme se věnovali kalovému hospodářství, a tak, že v září roku 19 mohla být zahájena kampaň s nátokem škrbárenských vod na městskou čistírnu. V rámci té investice byly provedeny řady různých úprav, mimo jiné byl i vyměněn kaolis, který pocházel z roku 1994, tedy už byl víc než vyžilý. Byl nahrazen dvěmi zařízeními, jedná se o šnekové lisy, jeden investovalo město Hraždivice, druhý investovala škrobárna.
A zde vidíte výsledky celoroční z hlediska čištění odpadních vod za dvě kampaně, které jsou za námi, to znamená za rok 19 i za rok 20. V obou kampaních čistírna splnila veškeré limity, které byly přednastaveny a splnili jsme i dopady na životní prostředí z hlediska zmíněného algologického monitoringu. Žádný negativní vliv nebyl zaznamenán. Po dobu čištění škrobárenských vod se jednalo v roce 19 o 54 tisíc kubíků a v roce 20 o 87 tisíc kubíků. Maximální denní zatížení bylo kolem 25 tisíc ekvivalentních obyvatel, ale to bylo spíš skutečně mimořádnost typu jednoho dne. Průměr se pohyboval mezi 10 a 13 tisíc ekvivalentních obyvatel látkové zatížení ze škrobárny. A co říci závěrem? Je to celkem neveselé. To, co roku 1993 trvalo dva měsíce, tak to v letech 17 až 19 zabralo téměř dva roky. Nejedná se určitě o náhodu. Myslím si, že je to zpomalení, které až zamrznutí administrativních procesů, které jsou v našich zemích zaznamenávány všude, co se týká stavebních řízení. Myslím si, že to je celkem dobrý příklad. Ta administrativní pružnost, která byla tak zjevná v 90. letech, začátkem 90. let, která zamrzla někdy kolem roku 2000, to je taková celkem zvláštní, protože zároveň v té době dochází k elektronizaci, digitalizaci státní správy, ačkoliv dneska jsou všechny úřady vybaveny moderními prostředky, a zatímco porovnáme-li to s rokem 93, tak vidíme ta rozhodnutí psaná ještě na průklepovém papíře, na psacím stroji, tak je to velmi jakoby neveselé. Zkrátka to, co dříve s těmi primitivními prostředky pracovními trvalo velmi krátce, tak dnes s těmi moderními prostředky trvá velmi dlouze. To je celku neveselý závěr. Já vám děkuji za pozornost a snad jsem nepřekročil limit. Děkuji za prezentaci. Úplně přesně jste vyplnil určený čas pro vaši prezentaci, za kterou vám děkuji. Pro mě to je i takové osobní uzavření jedné kapitoly, protože v roce 2017 jsme na vodách z Likeby tady stanovovali rozložitelnost, takže jsem se tady vrátil ještě ke staré zprávě, abych se oživil, jak to tenkrát dopadlo. Takže děkuji ještě jednou a poprosím dalšího přednášejícího, pana inženýra Kašparce z firmy Y Controls, s prezentací provozně ekonomické řízení dávkování chemikálií s využitím moderních prostředků, například ČOV Blansko. Pane inženýr, máte slovo. Děkuji, dobrý den. Prezentace je nazdílená, takže doufám, že ji vidíte. Vidíme, to v pořádku. Výborně. Takže ještě jednou dobrý den všem organizátorům, týmu technického zabezpečení a pochopitelně zdravím plný přednáškový sál. Tuhle přednášku jsme spolu s kolegy z Vodárenské akciové společnosti z divize Boskovice připravovali už pro loňskou konferenci. A myslím si, že jí ten čas prospěl, protože jsme mohli aspoň do vyhodnocení dát nějaké reálné čísla, které vlastně za ten rok se nazbíraly, zejména údaje o nějakých, řekněme, finančních a provozních úsporách, které ještě loni byly jenom takové předběžné, letos už máme nějaké komplexnější čísla, takže z toho pohledu to bude zajímavé. Doplňuji, že vás všechny zdravím teda ze sídla naší firmy z Ostravy, takže je to takové zajímavě téměř globální z našeho pohledu. Přednášku bych tedy zahájil základními informacemi o čistírně odpadních vod Blansko. Jedná se o čistírnu v takovém tradičním pojetí, mechanicko-biologickou.
která byla postavena v 60. letech, nebo na začátku 60. let, to znamená, že dneska už je to téměř dalších 60 let, kdy je v provozu. V průběhu jeho fungování došlo k několika modernizacím. Ta poslední modernizace nebo intenzifikace byla ukončena v roce 2008. A od té doby funguje v principu bez nějakých zásadních technologických změn. Co je na ní poměrně zajímavého, že při té kapacitě 23,5 tisíc ekvivalentních obyvatel se musí veškeré odpadní vody z jednotné kanalizace přečerpávat, protože ta čistírna je za takovým malým kopečkem oddělená od města, čili přečerpávají se veškeré odpadní vody na vzdálenost 600 metrů a s převýšením 35 metrů. Což je poměrně energeticky náročná záležitost, ale prostě takhle už ta čistírna stojí a tak je nutné ji provozovat. Co se týká toho technologického složení, jak je zmíněno i na slajdu, je tam jedna nádrž pro primární sedimentaci, 4 aktivační nádrže, o kterých se budeme za chvilku bavit, 2 dosazováky. Následuje chemické srážení fosforu, respektive to je mezi aktivací a dosazováky, o tom taky bude za chvilku řeč. Vyhnívací nádrž, kalové hospodářství a plynové hospodářství. Vyčištěná voda se vypouští do řeky Svitavy. Z pohledu řídícího systému je tam poměrně běžná koncepce procesního řízení pomocí programovatelného automatu PLC, na který navazuje ta vyšší úroveň řízení operátorského s využitím systému SCADA SCX6, který je vlastně využívaný napříč celou divizí VAS Boskovice. Tenhle systém potom kromě toho operátorského rozhraní zajišťuje sběr a ukládání veškerých těch technologických dat. Reporting, který je zpracovaný tak, aby přesně splňoval požadavky nejenom operátorů čistírny, ale i ostatních oddělení provozní společnosti, samozřejmě včetně managementu. A potom některé vybrané údaje se přenášejí pomocí rádiové sítě na centrální dispečink do Boskovic, kde aspoň jakýmsi způsobem mají základní informace o tom, co se na té čistírně děje. Ten systém umožňuje na místě do značné míry parametrizovat jednak tu samotnou vizualizaci, jednak i část těch procesů a pochopitelně umožňuje i ruční řízení, které je možné v případku nějakých mimořádných situací, případně pokud by z jakéhokoliv důvodu přestalo fungovat ten automatický algoritmus v PLC, tak je možné to ruční řízení. Tady mám připravených několik ukázek z vizualizace. Určitě tady nechci jít u každého jednotlivého obrázku do nějakých detailů, spíš pro ilustraci a i jak je u našich přednášek zvykem, tak trošku pro inspiraci, co všechno se dá vymyslet. Ta samotná vizualizace není až tak důležitá, není až tak důležité to, jestli se tam ty čerpadla nějakým způsobem točí, nebo jestli je tam nějaká vizualizace třeba nějakého prozdušňování. Důležité je spíše to, že se kombinují ty technologické celky na ty obrazovky tak, aby operátor měl co nejpřímnější a jak říkáme na jeden klik přehled toho, co potřebuje vidět. Tady zrovna u té vizualizace aktivačních nádrží je to vlastně typický příklad, kde sice vidíme aktivační nádrže, ale vlevo dole zároveň vidíme vizualizaci právě toho dávkování srážela fosforu, které přímo se samotnou aktivací nemá až tak moc společného. Ten fosfor se dávkuje právě mezi aktivací a dosazováky.
ale je důležitý z hlediska potom těch navazujících technologických procesů. Takže proto například tady tahle část technologie byla umístěna do mimiky těch aktivačních nádrží. Tady už máme vizualizaci těch dosazovacích nádrží s otokem do recipientu. Tady zase vidíme, že jsou zobrazené vlastně jenom některé základní technologické údaje, tak ať ten operátor není přehlcený množstvím údajů, které by potom nestihal sledovat. Čerpací stanice Kalu, na tom asi není nic extra zajímavého, plynové hospodářství s vlastním plynojemem samozřejmě a se spalováním plynu v kotelně. Tady ještě ukázka, dal jsem tady 4 obrázky do jednoho, doufám, že to bude dostatečně patrné. Spíš zase pro nějakou ilustraci vlevo nahoře přehledové schéma těch základních technologických uzlů celé čistírny. Potom řekněme nějaké diagnostické mimiky, které zase na první pohled umožní tomu operátorovi vidět, kde jaký technický prostředek funguje nebo případně je v poruše. A vlevo dole ještě přehledové schéma komunikací, protože zmínil jsem, že zde je využita rádiová síť pro přenos dat mezi objekty. Jsou tam i, tuším, že 4 ještě související čerpací stanice odpadních vod, čili i tady operátor čistírny, případně operátor na centrálním dispečinku v Boskovicích vidí, jestli vůbec ty objekty jsou komunikačně spojené, anebo jestli tam je prostě nějaký problém. No a vpravo dole už takové ty praktické výstupy, to znamená nejrůznější grafy hodnot, které si operátor nebo jakýkoliv jiný uživatel systému nadefinuje, tak ať mu ukazují to, co potřebuje. Tak, tady se dostáváme k prvnímu z těch dvou, k první z těch dvou úprav, které byly zhruba před 2 lety na čistírně provedeny. Takže ta první byla modernizace dmýchárny. Tam bylo doplněny potrubí a částečně taky ventily, které následně umožnily rozdělování tlakového vzduchu do jednotlivých aktivačních nádrží tak, aby do každé té aktivační nádrže bylo připojené v daný okamžik pouze jedno dmýchadlo a každé to dmýchadlo je řízené podle množství kyslíku v té dané aktivační nádrži. Předtím to bylo tak, že ten výtlak těch dmýchadel byl společný, a nějakým systémem klapek se řídila distribuce toho vzduchu mezi ty jednotlivé aktivační nádrže. Nicméně kyslíkové sondy byly pouze v nádrži 1 a 3 a podle těchto dvou úrovní kyslíku se vlastně řídilo provzdušňování. V okamžiku, kdy třeba v nádrži 2 už kyslíku bylo dost, ale v nádrži 3 ještě ne, tak vlastně dmýchadla pořád jeli a v podstatě dalo by se říct, že pro některé ty nádrže zbytečně. Čili ta aktuální konfigurace je taková, jedno dmýchadlo na každou aktivační nádrž, řízené podle hodnoty kyslíku, je tam nastavena nějaká zapínací a vypínací množství kyslíku pro každou nádrž zvlášť. Nicméně ten proces nitrifikace, denitrifikace je stále řízen časově, to znamená, tam máme, tuším, že 120 minut, 120 minut nitrifikace, 120 minut denitrifikace, ale to provzdušňování samotné už se potom děje na základě konkrétních hodnot kyslíku. Výsledkem téhle technologické úpravy a pochopitelně úpravy v řídícím systému bylo to, že se podařilo jednak snížit, ale hlavně stabilizovat hodnoty celkového dusíku, kdy předtím byl poměrně velký problém, zejména v zimě, udržet dlouhodobě
nebo stabilně hodnoty pod 15 mg. Dneska roční průměr je 5 až 8 mg na litr, s tím, že v létě se stabilně ty hodnoty dostávají ještě mnohem níž. Navíc tím, že se každá aktivační nádrž řídí samostatně, tak došlo ke zkrácení chodu těch dmychadel zhruba o čtvrtinu až pětinu. A následně z toho samozřejmě vyplývá přímá finanční úspora v nákladech na elektrickou energii. Tu sice nejsme schopni úplně přesně vyčíslit, protože nejsou ty dmychadla vybavena elektroměry, nicméně podle odhadu právě těch motohodin a výkonu těch dmychadel odhadujeme tu úsporu, zmínil jsem velké desítky tisíc korun, čili řekněme v průměru někde kolem 70-80 tisíc korun ročně. To je ta přímá úspora. A pochopitelně související úspory v prodloužení servisních intervalů a delší životnosti těch dmychadel. A z toho potom, když se to všechno posčítá, dá se to dohromady na váhy spolu s investicí, tak finančně, když to počítáme opravdu jenom v těch suchých číslech, tak se dostáváme někde na návratnost kolem 10 let. Tady v tomhle případě určitě se nejednalo z hlediska nějakého investičního záměru pouze o to generovat nějakou úsporu, ale především tady byl důvod ten technologický, to znamená snížit a stabilizovat úroveň toho celkového dusíku tak, ať provozovatel čistírny může aspoň částečně v klidu spát a nemusí se trápit tím, kolik zase přešvihne a jaké bude platit poplatky. Tady jsem přidal ještě vizualizaci té samotné dmýchárny. Vidíte, že těch dmýchadel je tady pět, to jedno je záložní, takže v případě, že se na některém z těch řekněme, hlavních pracovních dělá údržba nebo z jakéhokoliv důvodu je odstavené, tak jedno záložní dmychadlo je schopné ho nahradit. Ta soustava ventilů, když byste se na ní trošku pozorněji podívali, tak umožňuje v podstatě ten záskok dělat jakkoliv, to znamená, že můžeme z jakéhokoliv dmychadla čerpat do jakékoliv aktivační nádrže. Takže máme tady, řekněme, ne 100%, ale velice zvýšenou pravděpodobnost toho, že všechny nádrže budou provzdušňované tak, jak mají být. Druhá část úprav se prováděla na dávkování srážedla fosforu. Zase důvod je překračování limitu fosforu ve vypouštěné vodě z důvodu nekázně některých producentů odpadních vod. Jádrem tady té úpravy tady bylo osazení online měření fosforečnanu s přepočtem na celkový fosfor na odtoku z čistírny a řízení dávkovacího čerpadla siranu železitého. Ten se dávkuje, jak už jsem zmínil, za aktivací. Byly tam nastavené nějaké limity spínací a vypínací, které samozřejmě brali v úvahu i hysterezy, ke které dochází v těch dosazovacích nádržích. Tyhle úrovně 1, respektive 0,8 mg na litr, vlastně se dlouhodobě osvědčily, že fungují tak, jak mají. Samozřejmě nezabráníme tím tomu, že to množství toho fosforu nemůže na odtoku z čistírny krátkodobě vyskočit. Na to je potom v řídícím systému nastavené alarmování operátorovi a pokud ta úroveň překročí 1,8 mg na litr, tak už je hlášení na IŽP a začne se pátrat teda po původci znečištění. Vidíme, jak se podařilo snížit ty dávky siranu železitého.
Takže zase je tady úplně zřejmá finanční úspora, řekněme i jakási ekologická úspora, protože ta chemikálie se nemusí tím pádem přivážet tak často, nemusí se spotřebovávat, tím pádem ani vyrábět, takže je to přínos i pro životní prostředí v širších souvislostech. Tady jsme na tom finančně mnohem lépe než v tom předchozím případě, a to zejména proto, že se nemuseli dělat téměř žádné technologické úpravy. Nemuselo se nikde kopat, nemuselo se budovat nové potrubí, ventily a podobně, což pochopitelně bylo gro té investice na té dmýchárně. Tady to opravdu bylo jenom hraní se snímači a s nastavením nebo úpravami v řídícím systému. Čili návratnost se tady předpokládá maximálně do těch 3 let, kdy ta investice se pohybovala někde kolem 40 tisíc a zhruba 150 tisíc korun za rok jsou přímé úspory. Tady ještě jednou opakuju tu mimiku těch aktivačních nádrží spolu s tím dávkováním siranu železitého, kde operátor vidí ty spínací a vypínací hodnoty množství fosforu a vidí i aktuální množství fosforu na odtoku. Jsem zmínil, že ten systém se řídí automaticky, čili operátor je tam opravdu pouze za účelem dohledu. Tady ještě technologicky je vlastně místo stáčení siranu železitého z cisteren. Dole je vlastně skladovací nádrž a vedle ní ta bílá budka je skříň, kde je to dávkovací čerpadlo. Je tam použitý bezdrátový přenos těch signálů do rozvodny s řídícím systémem. Tady máme na tom obrázku vpravo dole odtokový objekt. Samozřejmě se s odběrákem a potom uvnitř i s tou sondou na měření fosforečnanu s přepočtem teda na celkový fosfor. A zase to přenosové zařízení pomocí bezdrátové linky do rozvodny s řídícím systémem. Ty bezdrátové přenosy, tady to bylo poměrně dlouhé úvahy, jestli je použít nebo ne. Nakonec bylo rozhodnuto, že se tady budou dát použít, protože ta čistina je poměrně oddělená od celého města, takže tady aspoň v dohledné době nehrozí nějaké zarušení různýma Wi-Fi a podobnýma jinýma sítěma. A samozřejmě znamenalo to v danou chvíli poměrně velké úspory, protože se nemuselo nic kopat, pokládat žádné kabely a podobně. To radiové pojítko tady se opravdu perfektně hodí. Závěrem, protože čas běží, se dá jenom zhodnotit velice pozitivně obě dvě úpravy. To, že související úpravy v technologii stály nějaké prostředky, to je samozřejmě nutné. Výhodou je, že ty související úpravy v řídícím systému právě díky tého koncepci nebyly tak náročné a nebylo potřeba do toho systému nějakým zvláštním zásadním způsobem zasahovat nebo ho nějak úplně třeba překopávat. To je v podstatě důsledek vhodné volby toho systému, a teď to nemyslím z hlediska konkrétního dodavatele, ale spíše z hlediska té koncepce. Vždycky jde o to, jak je připravena koncepce, a pokud to ten dodavatel toho systému vyloženě nezmastí, jestli můžu použít tohle slovo, tak potom výsledek většinou bývá takovýhle, že nějaké budoucí úpravy v tom systému jsou už relativně snadné. Mám tady jeden bod takový otazníčkový, co se týká té návratnosti investic. U toho fosforu tam je to jednoznačné. Tam je to krátká doba. U té úpravy dmýchárny už jsem zmiňoval, že ta návratnost se pohybuje někde kolem 10 let, což může být pro, řekněme, soukromou firmu by to bylo na zvážení, jestli něco takového vůbec dělat.
Pro provozovatele vodáren kanalizací samozřejmě i takové investice, případně i z dlouhodobější návratností, bohužel musí dávat smysl, jestliže jsou vlastně požadovány z hlediska předpisů, zákonných norem, požadavků na účinnost čištění, na vypouštění do recipientů a na spoustu dalších legislativních povinností. To znamená, je to určitě důležitý bod, z kterého je potřeba hodnotit každou tu investici, ale nemůže to být určitě jediný, protože tak to prostě bychom asi neudělali vůbec nic. Z hlediska doporučení do budoucna ještě teda poslední minutku využiju. Určitě by se tady hodilo detailněji měřit spotřebu elektrické energie, možná nejenom na těch dmychadlech, ale i na nějakých jiných velkých spotřebičích, třeba na čerpadlech. A určitě by se našly body, kde by se dala zvýšit kybernetická bezpečnost čistírny. O tom bych se tady nechtěl zmiňovat úplně detailně, ale tady je vždycky hodně co zlepšovat. Tím jsem se tedy dostal na konec přednášky. Děkuji všem za pozornost. Děkuji zejména spoluautorům. Bez jejich velké pomoci by tahle přednáška nevznikla. Ještě jednou zdravím všechny účastníky konference z Ostravy. Přeju všem pevné zdraví, pozitivní mysl a těším se na setkání s vámi všemi nejpozději za rok. Děkuji za vaši prezentaci. I my se budeme těšit na příští ročník. Doufáme, že už ne online. A čas docela plníme dobře, takže si teďka dovolím vyhlásit krátkou přestávku, 10-minutovou zhruba, takže ve čtvrt bychom se tady měli sejít k dalšímu přednáškovému bloku. Znovu připomínám, že je možné posílat do chatu dotazy k jednotlivým přednáškám. Pokud vás něco zajímá, tak pište. Takže ve čtvrt znovu tady na obrazovkách.
Takže jestli můžeme pokračovat v dalším programu našeho webináře, tak bych si dovolil zahájit nebo pozvat dalšího přednášejícího, pana inženýra Žahoura, s prezentací rekonstrukce nebo zrušení čistírny odpadních vod, aneb když se do ceny započítají i budoucí odpisy a provozní náklady. Pane inženýre, vidím, že jste připraven, máte slovo. Takže děkuji za úvod. Já bych rád všichni pozdravil tady z Berouna. Se teda prezentuji teda přednášku společnosti Vodovody a kanalizace Beroun, což je vlastně smíšená společnost, to znamená, že jsme jak vlastníky, tak i provozovateli většiny vodárenské infrastruktury tady v regionu. A ještě na úvod bych vlastně předeslal, že ta naše přednáška bude lehce netradiční, ale vzhledem k tomu, že vlastně i letošní ročník semináře je i také netradiční, tak vlastně to není vůbec na škodu. Takže na úvod bych... jestli to bude fungovat. Tady se nějak zaseklo. Mluvám se. Ano, takže už můžeme pokračovat. Takže vlastně koncepce zásobování obyvatelstva pitnou vodou a odkanalizování urbanizovaných území se zrušením okresních úřadů v roce 2002 přenesla na dokument nazvaný Plán rozvoje vodovodů a kanalizací územního celku, který teda často tento materiál neplní koncepční roli, ale je poplatný lokálním zájmu, a to bez ohledu na nárůstající problémy s financováním obnovy malých vodárenských systémů. Například k roku 2018 bylo v České republice celkem 3166 čistíren odpadní vod a necelých 7000 vlastníků vodovodů a kanalizací. V mnoha případech by však stačilo jednoduché porovnání nákladů na provoz a reprodukci majetku k tomu, aby se místo prosté obnovy malých čistíren začalo uvažovat o možném převedení odpadních vod na čistírnu větší, případně s větší kapacitou. Tak teď si tady řekneme něco k tomu plánu rozvoje vodovodů a kanalizací, tak se mu zkráceně říká prvkůk a je to tedy dokument, který je zpracovaný na základě ustanovení paragrafu 29 zákona o vodovodech a kanalizacích. Jeho zpracování a následné schválení v samostatné působnosti zajišťuje příslušný kraj České republiky a při jejich zpracování těchto plánů se vychází z politiky územního rozvoje České republiky, dále ze zásad rozvoje příslušného kraje, takzvaných krajských územních plánů a nakonec také z národních plánů povodí a z nich vycházejících dílčích plánů povodí. Tyto plány zahrnují teda koncepci zásobování pitnou vodou, a to včetně vymezení zdrojů povrchových či podzemních vod a dále likvidaci odpadních vod a včetně návrhu řešení jejich čištění na území daného kraje. Z toho ustanovení bych rád teda vypíchl větu, která by měla být jako závazná se pro všechny, že plán musí být hospodární a zároveň musí obsahovat technicky nejvhodnější řešení, a to včetně vazeb na plán rozvoje pro území sousedících krajů. Navíc teda ještě jakékoliv řešení navržené v těchto plánech, tak musí mít zajištěn jeho udržitelný rozvoj. A vlastně tento udržitelný rozvoj by měl být základním a zcela rozhodujícím hlediskem. A tento udržitelný rozvoj je vlastně možné zajistit pouze tehdy, pokud je na něj možné generovat finanční prostředky na obnovu vodohospodářské infrastruktury, a to v reálných a sociálně únosných cenách pro vodné a stočné, což
je teda ve většině případů, nebo dost často případů problém, kde vlastně obec z dotací postavila čistým odpadní vod a následně, aby teda přiměla občany se ve větší míře napojit, tak nebo nasadila stočné v takové míře, kdy vlastně nebylo možné tuto čistinu či kanalizaci v následujících 10 letech dále rekonstruovat, a proto se to řešilo tak, že vlastně jako musela požádat zase o nějakou dotaci, aby teda mohlo dojít k její obnově. Tak a jak to teda vypadá s těmi prvky v praxi, tak vlastně příslušný krajský úřad oslovil nebo osloví projekční firmu, která teda pro něj plán rozvoje vodovodu zpracuje. A teprve před vlastním schválením krajský úřad zasílá návrh zpracovaného plánu k připomínkování. Ať už to jsou teda provozovatelé či vlastníci technické infrastruktury, dále pak správci povodí a v neposlední řadě to jsou obce, jakožto budoucí investoři této infrastruktury. Z přípravy prvků pro Středočeský kraj máme dost často zkušenosti, že jejich finální podoba vznikala pouze na základě připomínek a rozhodnutí jednotlivých obcí, což mělo ve většině případů za své porušení těch koncepčních řešení. A pokud se v době, kdy se ty první plány zpracovaly, což byl rok 2004, tak i když tyto plány obsahovaly koncepční řešení, tak ještě zdaleka to neznamenalo, že k těmhle řešením bylo dospělo, nebo že se realizovaly, protože plány rozvoje vodovodů a kanalizací se zpravidla jednou až dvakrát ročně aktualizují a obce jsou teda oslovány. A obce si pak do tohoto plánu mohou vlastně dát jakýkoliv svůj požadavek a už se jako stává, že pak tyto aktualizace nejsou zasílány připomínkování původně osloveným účastníkům. Takže to je vlastně i tady ten rozpad té koncepce původně. A národní či evropské dotace na výstavbu vodárenské infrastruktury se právě přidělují, pokud obec postupuje v souladu s prvkem, že vlastně, když si jako obec nějaké řešení nebo v rámci aktualizace navrhne, tak vlastně jednou jako ze zásadních podmínek přidělení dotace je právě soulad s prvkem. Takže za dobu platnosti prvkuku došlo k desítkám nekoncepčních změn. Na následujícím slajdu vidíme několik ostrašujících případů, což může být například Radotínský nebo Loděnický potok, kde vlastně vidíme, že na 10 kilometrech dochází k vypouštění celkem 10 obecních čistíren odpadní vod. Navíc teda ještě na tom Radotínském potoce z obce Ptice, která teda tady na té mapce není vidět, ale je tady kozou myší nad obcí Bohunice, tak vlastně zde dochází k vypouštění odpadní vod přímo v pramení části Radotínského potoka a navíc v dohledné době by měla mít vlastní čistínu i obec Bohunice. Jsou to vlastně obce ležící hnedka vedle sebe a vlastně ta zástavba už vlastně ty obce propojila, takže dneska už je těžko uhodnout bez cedule, že vlastně přecházíte z jedné obce na druhou. Naopak jako vzor možné koncepce možné brát čistínu pro obec Vysoký Újezd, která se teda nachází na katastru Kozolub, a na tuto čistínu je v současné době odkanalizováno 5 různých obcí. Takže ten Vysoký Újezd, včetně teda místní části Kozolupy a Kuchář, dále obec Mezouň, obec Lužce, pak místní část Trnění Újezd spadající pod obec Mořina, obec Rublín včetně místní části Kuchařích a v dohledné době se plánuje ještě připojení obce Choteš. Takže ve finále na tuto čistínu bude připojeno celkem 6 obcí a 3 místní části. To si myslím, že je naprosto ideální příklad vhodného koncepčního řešení. A ještě teda v menším měřítku máme přímo na Praze západ obec Jinočany, na které jsou čištěny i odpadní vody z vedlejší obce Zbuzany.
Tak, teď si ukážeme ideální stav, jak by to tak jako celé mohlo v budoucnu vypadat. Ideální by samozřejmě bylo změnit pořadí zpracovávání těch plánů rozvoje vodovodů a kanalizací. A to tedy tak, že by se nejprve měli oslovit účastníci a teprve poté vypracovat návrh. Protože dost často se právě stává, že projekční firma v daném regionu nemá příliš zkušeností. A může se tak tedy stát, že například navrhne zásobování nějaké obce na vodovod obce vedlejší, ale dost času se právě stává, že tato obec již má nedostatečně kapacitní vodní zdroje. A takže další ideální to by bylo, že jednotlivé konstrukční materiály by měly být na sebe navázány, takže například plán hlavních povodí České republiky a z nich vycházejících plánů dílčích povodí by měly být tedy podkladem k zpracování dalších koncepčních materiálů, jako jsou územní plány obcí a prvkůvky. Tak nyní si ukážeme příklad obce Kumárov, kterou bych vám teda tady rád dneska za naší společnost prezentoval. Takže na začátku byla dosluhující čistina odpadní vod pro obec Kumárov, na kterou jsou kromě splaškový vod odváděny také průmyslové odpadní vody z výrobního závodu Buzouk. Stáří této čistiny je 50 let a odpadní vody z obce jsou na tuto čistinu přiváděny převážně jednotnou kanalizací. Tak na dalším obrázku tady vidíme pohled na celý areál čistiny, kdy úplně napravo vidíme vypínací šachtu, za kterou je mechanické předčištění, které tvoří ruční česle a strojní česle, dále pak lapák písku, čerpací stanice, rozdělovací objekt a dva oxidační příkopy. Na dalším obrázku tady vidíme už detailní pohled na oxidační příkop. Jak je teda vidět, tak betonové panely už nejsou zcela ideální u sebe. V průběhu teda těch let došlo k mírné modernizaci, kdy vlastně původní kesenery byly nahrazeny aeračními elementy instalovanými na dno oxidačních příkopů. Zde je tady pohled na dva Michalové agregáty. Tady vidíme pohled na uskladňovací nádrže přibližného kalu a tady ještě zmíněné mechanické předčištění. Mezi roky 2015 a 2016 byly zvažovány dvě zcela odlišné varianty, jak jsou tu čistinu naložit. Varianta číslo 1 zahrnovala intenzifikaci čistírny, ale jak jste viděli na těch obrázkách, tak by se víceméně jednalo o výstavbu zcela nové mechanicko-biologické čistírny o kapacitě 3000 ekvivalent. A varianta číslo 2 představovala převedení odpadní vod do kanalizace města Hořovice. Za tímto účelem byla oslovena společnost Vodohospodářský podnik, která tedy zpracovala studii technologického posouzení převedení odpadní vod na čistínu v Hořovicích, a to včetně teda porovnání s rekonstrukcí čistírny. Co nám přinesla studie, tak navržena byla čistína odpadní vod situována v areálu této čistírny s výtlakem napojený na dokazačního systému města Hořovice. A tady se teda ukážeme, že původní návrh předpokládal čerpací stanici s akumulací objemu 13 kubíků a dvě čerpadla o výkonu 16 vteřinových litrů. Pro výtlak byly navrženy celkem tři možné trasy, které teda jsou situovány podél Červeného potoka. Následně si pak ukážeme, jak to celé dopadlo. Závěry studie tedy byly, že pokud teda budeme realizovat tu čerpací stanici, tak se předpokládá nižší investiční náklady, dále nižší provozní náklady, a to na obsluhu, vzorkování, na kolové hospodářství. Dále pak nižší náklady na kalkulaci stočného, nižší náklady na budoucí obnovu, jednodušší a spolehlivější provozování a dále také vyšší účinnosti čištění. Zde na této tabulce, v té první tabulce teda vidíme porovnání limitů podle BAT pro dvě rozdílné kategorie čistíren odpadní vod. Vlastně ten první řádek představuje tedy limity pro kategorie 2000 až 10 000 ekvivalent, což by vlastně odpovědělo té velikosti čistírny 3000 ekvivalent, a v řádku číslo 2 vidíme
kategorii od 10 tisíc, což vlastně představuje čistínu v Hořovicích. No a v tabulce číslově už jsou vidět reálné otokové koncentrace, kde de facto vlastně jsme teda vzali čistínu v Hořovicích a několik čistíren s kapacitou přibližně 3 tisíc ekvivalent, které jsou tam také na jednotné kanalizaci. Tak tady je možno vidět, že teda co se týče toho organického znečištění, tak jako BSK, chemická nerozpuštěné látky, tak ty otokové koncentrace jsou přibližně stejné, ale co se týče nutrientů, tak ty otokové koncentrace z větší čistírny jsou už teda daleko příznivější pro větší čistírnu odpadní vod. Tady teda další tabulka je porovnání investic a odpisů, kdy teda vlastně celkové náklady na investici čerpací stanice s výtlakem byly necelých 30 milionů a tato hodnota již vychází vlastně ze smlouvy o dílo. U čistírny odpadní vod jsme teda vycházeli z částky 11 000 korun na jednoho ekvivalenta, takže tam by ty celkové investiční náklady byly 33 milionů korun. Máme tady ta porovnání doby odpisů na stavbu, na technologii, takže už tady z toho je vidět, že ty náklady a ty odpisy jsou v případě čistí odpadní vod méně příznivé a to sebou samozřejmě nese i náklady následně na výpočet stočného. Takže ačkoliv teda původní investice je téměř srovnatelná, že máme právě že 3 miliony, tak varianta teda převodu odpadní vod na jinou čistínu se následně teda příznivě projeví do kalkulace stočného díky většímu podílu dále odepisované stavby. A pokud by tedy měly být náklady na odpisy té čistírny odpadní vod proti té čerpací stanici srovnatelné, tak by rekonstrukce čistírny odpadní vod musela dosáhnout maximálně 18 milionů, ale to, jak jste viděli na předchozích snímcích, nereálné. Takže vlastní čistírny Kománov, což je naše společnost, jsme se rozhodla pro zrušení čistírny a převedení odpadní vod do kanalizačního systému města Hořovice, který je zakončen mechanicko-biologickou čistírnou o kapacitě 16 000 ekvivalent. No a jak to celé dopadlo, tak po projednání s vlastníky pozemků musela být trasa výtlaku upravená, a to tak, aby vedla pouze po pozemcích veřejných, takže tady vlastně ta červená čára vám ukazuje, kudy tedy nakonec ten výtlak vede. Tak výtlak je celkem dlouhý téměř 3 km a překonává výškový rozdíl 65 metrů. Vzhledem k jednotnému charakteru kanalizační sítě v obci Komárov bylo nutné teda před čerpací stanicí zajistit odlehčený plastní vod. Dále na základě požadavku Povodí Vltavy byl stanoven řídící poměr na odlehčení 1:6, takže z toho důvodu musel být upraven jak výkon čerpadel, tak i nakonec dimenze potrubí výtlaku. No a nakonec jsme teda zvětšili i tu akumulační jímku z původních 13 000 kubíků na 45, což zajistí akumulaci na dobu 4 hodin. Na tomto slajdu je vidět původní areál čistírny, kdy vlastně my tím řešením koncentrujeme tu čerpací stanici pouze tady do tohoto červeně vyznačeného bodu. A zbytek se teda zruší. Tady už je teda pohled z projektové dokumentace, jak to celé bude vypadat. V zděném domku teda bude umístěna technologie strojně stínaných česlí s lisem na schrapky, které se budou pomocí pásového dopravníku vynášet do přistaveného kontejneru, který bude teda umístěn tady pod tím přístřežkem. Tady je pohled na technologické schéma a závěr. Když na řadě míst teda v minulosti byly vybudovány malé čistíny s kapacitou menší než 1000 ekvivalent, čímž teda už v počátku nebylo brán v potaz možné odkanalizování na více obcí na jednu větší čistínu. Ale již kolem 10. roku provozování čistíny vzniká potřeba zásadní obnovy, a to zejména technologického zařízení. A to je teda vhodná doba pro úvahy o nějakém koncepčnějším řešení.
No, jak jsme teda řekli, tak ten Komárov je možné brát jako ukázku možné nápravy, mnohdy nekoncepčního stavu. A můžu vlastně prozradit, že už v současné době naše společnost připravuje další projekt na zrušení malé čistiny odpadní vod v obci Podluhy, kdy vlastně odpadní vody budou převedeny také na čistinu odpadní vod v Hořovicích. A ze zpracované studie vyplynulo, že investiční náklady budou o jednu třetinu nižší než v případě celkové rekonstrukce. Dalším projektem, který se nyní připravuje, tak je zrušení čistíny ve Zdicích, převedení odpadní vod do kanalizačního systému Královův Beroun a čištění odpadní vod na čistíně v Berouně. Takže zároveň tento náš příspěvek teda ukazuje, že před rozhodnutím o prosté obnově vodohospodářského majetku je vhodné vzít v úvahu i další možnosti řešení. A to ty nejen výpočet investičních, ale i budoucích nákladů, včetně odpisů na obnovu majetku, kdy teda i na první pohled ne zcela výhodnější řešení, co se týče investic, tak z dlouhodobého pohledu vlastně to převedení odpadní vod na jinou čistinu může být daleko výhodnější. No a tím to bych vám chtěl poděkovat za pozornost a krásný den. Já děkuji za velice zajímavou přednášku, opravdu takovou netradiční, protože doteďka se hlavně teda čistírny stavily, teďka se mluví o tom, že budeme rušit, což teda v tomto případě samozřejmě dává naprosto logický smysl a já jsem teda rozhodně zastáncem v tomto případě centralizace. Takže ještě jednou děkuji a poprosím teda dalšího přednášejícího, pana inženýra Habra z brněnských vodovodů a kanalizací s přednáškou Hydraulický a látkový vliv srážkových vod na čistiny odpadních vod. Takže dobré dopoledne z Brna, doufám, že vidíte prezentaci. Ano, prezentace je vidět v pořádku. My jsme si pro vás, kolegu, připravili také trošku netradiční přednášku, protože to není zaměřeno přímo na tu čistírnu, ale prioritně na monitoring městského odvodnění během dešťových událostí, abychom jako provozovatel vlastně věděli, jaký vliv ty deště v tom povodí mají s následkem, samozřejmě s dopadem a s efektem na naši čistírnu odpadních vod v Brně v Modřicích. Tu vlastní prezentaci mám rozdělenou teda zejména na to, abych vás seznámil se stokovou sítí a jak je vlastně město Brno odkanalizováno, co provádíme za monitoring a vlastně všechny jeho možné výstupy. Trošku to propojíme přes kanalizační dispečink a v závěru, aby to bylo alespoň trochu tematicky propojeno na konferenci v Moravské Třebové, tak řeknu i nějaké vlivy teda těch dešťových vod na vlastní proces čištění. Když se podíváme na historii, tak ta je poměrně nedávná, ještě před pár desítkami let bylo cílem odkanalizování vlastně všechno, co nejrychleji odvést do nejbližšího recipientu. V dnešní době už se, co se týče Brna, pohybujeme mezi tou současností a budoucností. To znamená, že samozřejmě cílem je veškeré splaškové vody odvádět na kvalitní čištění. A pro nás už vzhledem k pokročilosti technologií není ani neznámé nic, jako například hospodaření se srážkovými vodami, po případě nějaké pilotní náznaky řízení některých procesů, ať už v reálném čase, anebo trošičku se spožděním. Město Brno má svým katastrem nějakých 230 km čtverečních, poměrně velký potenciál a přibližně 30% území je urbanizováno, takže zhruba 70 čtverečních kilometrů města je teda dneska zastavěno. Nevýhodou města Brna jsou poměrně nevodné toky Svratka a Svitava, proto je právě na kanalizaci a celkově odkanalizování kladen poměrně velký důraz. Délka kanalizace, kterou provozujeme, je 1145 km, je doplněna poměrně významným množstvím objektů. Za zmínku stojí zejména odlehčovací komory na jednotné kanalizaci a retenční nádrže na dešťové i na jednotné.
Já už se budu spíš více věnovat té části jednotné kanalizace, která ta zaujímá přibližně 520 km a je odpovědná za odvádění dešťových vod i splaškových přibližně ze 2/3 území. Celá ta jednotná stoková soustava je doplněna dnešnímu dni 6 retenčními, nebo chcete-li dešťovými nádržemi o objemu přes 30 000 metrů krychlových. A do budoucna se uvažuje právě z důvodu ochrany, nebo ještě vyšší ochrany recipientu právě výstavbou dalších velkých retenčních nádrží, které budou mít samozřejmě vliv na jednak snížené znečištění vodních toků, ale zároveň bude nutné ty vody následně čistit. Když jsem v úvodu říkal, že klíčové téma této přednášky bude monitoring městského odvodnění, tak na co jsme poměrně pyšní, je poměrně systematicky ucelený a již dlouhou dobu trvající monitoring srážek, který teda k dnešnímu dni máme zajištěn pomocí 23 srážkoměrů, z toho nějakých 9 nebo 10 už je celoročně vyřívaných. Celý ten systém je doplněn poměrně sofistikovaným měřením hladin a průtoku celkově nějakých 182 senzorů, což je zejména měření teda na těch retenčních nádržích, odlehčovacích komorách, čerpacích stanicích, ale i samozřejmě trvalé měrné profily. Ten cíl toho monitoringu srážek je samozřejmě pro nás hlavně tvorba nějaké historické řady jako podklad pro matematické modelování a potom samozřejmě na veškeré možné zpracování základních i pokročilých statistik, ke kterým se následně dostaneme. Ten monitoring srážek, když se podíváme, tak ta variabilita ročních úhrnů je poměrně vysoká. Všichni si jistě pamatujeme od roku 2015 do roku 2018, že bylo poměrně sucho, což je vidět i na tom sloupcovém grafu, kdy tedy průměrný srážkový úhrn v Brně se pohybuje něco kolem 500 mm a teprve ty poslední dva roky jsme se dostali v roce 2019 na průměr a v roce 2019 na průměr, v roce 2020 jsme se dostali nad, což nám pomohlo. Zde vidíte samozřejmě na těch ostatních ukázkách ty negativní jevy, ke kterým dochází během těch dešťů, ať už je to teda odlehčování do recipientu, popřípadě nějaké hydraulické přetížení, zaplavení území. Jednou ze zajímavostí, kterou tu ukazujete, křivka Svratka Učov, kde teda je vidět, že během běžného léta ten průtok 5 krychlových metrů za sekundu v řece je během velké extrémní dešťové události klidně překročen až na nějaký několikanásobek 80-90 metrů krychlových za sekundu. To je jenom pro porovnání zhruba, jaký vliv té urbanizace na ten tok existuje. Pouze takové tematické zhodnocení, náš návrhový dvouletý déšť má úhrn 20 mm, dobu trvání 60 minut a ten monitoring, který provádíme, nám poměrně často ukazuje, že během jednoho roku naměříme ten dvouletý déšť několikrát a dokonce i běžné je dosáhnout 10leté, 50leté nebo i více než 100leté periodicity toho deště. Což je pro nás samozřejmě překvapivé, těžko říct, s čím to konkrétně souvisí. Za nás je ten názor takový, že vzhledem k tomu, jak velkou plochu monitorujeme, tak je naprosto přirozené, že se na různých místech zkrátka toho velkého povodí ten déšť vyskytnout čas od času musí, ale v té sumě to vypadá, že ta četnost je vysoká. Když se začneme dívat na nějaké ty základní bilance, tak tady je pro rok 2019 zpracováno, že při úhrnu 490 mm na to urbanizované povodí, těch 69 čtverečních kilometrů, padne nějakých necelých 34 milionů kubíků. To, co my sledujeme monitorem, jsme schopni spočítat, po případě odhadnout, tak víme, že zhruba 3/4, nějakých 25,4 milionů kubíků, vůbec do kanalizace neodteče, zůstává to formou vsaku a výparu, zkrátka v tom vlastním povodí. Z odlehčovacích komor do toku přepadne nějakých 1,6 milionů metrů krychlových, z dešťových kanalizací vytéká 1,9 milionů metrů krychlových a tady už se začínáme dostávat na ten vliv těch dešťů na čistírnu, že přibližně 4,9 milionů metrů krychlových, tady to nazývám přímým odtokem na čistírnu,
To je to, co skutečně se bezprostředně během té dešťové události nebo v krátké době po ní, když se prázdní ty retenční nádrže nebo je ten rychlý dotok, dostává na tu čistírnu a samozřejmě ovlivňuje ten proces toho čištění. Když se na to podíváme detailněji třeba v tom roku 2019, tak z toho celkového průtoku nějakých 34,5 milionů kubíků, tak na naši čistěnu přiteče zhruba 26,2 milionů fakturovaného stočného splaškových vod, ty 4,9 milionů metrů krychlových toho přímého dešťového odtoku a potom nám tam zůstává něco, čemu říkáme jednoduše balastní vody, ale jedná se o takový ten zpožděný dlouhotrvající odtok a samozřejmě ty balastní vody vzhledem k tomu, že ta stoková síť není úplně ideálním stavu, tak samozřejmě dochází k infiltraci. Cílem by mělo být, aby se tento poměr zmenšoval, ale protože jedna čtvrtina vod, které protečou naší čistírnou, skutečně tam nemá co dělat a bylo by vhodné zaměřit se na její alternativní využití, po případě samozřejmě více investovat do obnovy sítě, kde dochází k významné infiltraci. To bylo z hlediska těch bilancí to základní. Když se ale podíváme na ty deště, jak vlastně fungují z hlediska neseného znečištění, tak na tomto slajdu vidíte pro tři vybrané dešťové události naměřené na retenční nádrži Sokolova, jak ten trend vypadá. Dá se jednoduše říci, že to popisuje známou teorii, že dochází k jakémusi prvnímu splachu, ale samozřejmě i prvnímu výplachu těch sedimentů, té resuspendaci všeho toho, co v té stokové síti samozřejmě trošičku se drží. A následně s postupujícím trváním deště ty koncentrační ukazatele těch ukazatelů klesají. Potvrzení, že takhle to doopravdy funguje na téměř všech místech, které byly podrobeny monitoringu. Zajímavostí je tento slide u retenční nádrže Jenebajnova, kdy ta plná křivka znamená koncentrace měřené v nějakých časových krocích v nátoku do retenční nádrže a ta přerušovaná už je odtok z ní. Je to průtočná nádrž kruhového tvaru s výraznou separací. Přesto je zde už zajímavost, že byla na začátku toho deště naplněna vlastně poměrně více znečištěnou vodou, než která do ní natéká ke konci dešťové události a už dochází k jakémusi vytláčení té zachycené špinavé vody dále do recipientu. Budoucnost tady možná bude ta, že bychom se měli bavit nějakým online měřením a i řízením té retenční nádrže ne na základě průtoku, ale i na základě jakosti přitékající a odtékající vody z ní. Ty koncentrace jsou poměrně jednoduché, ale nás pro čistírnu zajímají hmotnostní toky. Na tomto slajdu vidíte čtyři vybrané dešťové události a to vpravo je, jak to vypadá za bezdeští. A když se podíváme na tu nejvrchnější křivku, která vlastně reprezentuje nátoky v kilogramech za hodinu, ukazateli HSK, tak se dostáváme na nějakých 3200 kg během toho aktivního dne. Ale za těch dešťových událostí, by ty koncentrace razantně klesají, tak je nutno počítat s tím, že v tom počátku, ale třeba i hodinu dvě během toho trvání deště nám přitýkají hmotnost jen na čistírnu třeba 5, 6, 8 i 12 tun HSK za hodinu, což je samozřejmě naprosto nesrovnatelné z hlediska toho, co se tam děje běžně za sucha. Když se na to podíváme v nějakých větších souvislostech třeba historie, tak na tomto obrázku vidíte v té horní tabulce průtoky čistírnou v roku 2015. K tomu jsou uvedeny srážky. Je naprosto logické, že čím více nám prší, tím více nám tou čistírnou proteče. Ale já bych tady chtěl ukázat ty řádky typu akumulace odpadních vod na síti, kde skutečně snahou naší společnosti je provozovat, řídit a využívat ty retenční nádrže na jednotné kanalizaci tak, abychom maximum té znečištěné vody zachytili a následně poslali na čistírnu k vyčištění. V těch posledních dvou letech i díky tomu, že byly samozřejmě trošku vodnější, už se dostáváme i na hodnotu 1,4-1,5 milionů kubíků. Je to teda využití jak těch vlastních nádrží, tak i trubní retence. Z hlediska znečištění to samozřejmě není až tak nic převratného. Ty tuny zachyceného znečištění jsou v té střední tabulce.
Možná pro zajímavost v té spodní tabulce uvedeno, kolik dní to reprezentuje suchého přítoku. Je vidět, že je to od řádově 2 dnů pro ukazatel NH4 až třeba pro nerozpuštěné látky v řádu několika. Teď se omlouvám, ztratila se mi kompletně prezentace. Tak, pan Dvořák nám asi nejspíš omylem nasdílel svoji, tak já vás poprosím, pane Habře, jestli můžete opakovaně nasdílet tu vaši prezentaci. Ano, jdu na to. Promiňte. Tak nahrává se to. Tak, vypadá to, že ano, jo, výborně, vidíme. Tak já jedu na ty další, na to ještě to chvíli bude trvat asi. Jede, přesně chvíli trvalo. Takže já jsem skončil na tomto slajdu, kdy skutečně jenom pro teda připomenutí té poslední myšlenky je vidět, že ty dešti, i když reprezentují řádově 1,5 milionu metrů krychlových během toho roku, tak jsou to řádově jednotky dnů z hlediska nátoku znečištění na čistírnu za sucha. Ale je nutné si uvědomit, že ta čistírna samozřejmě je zatěžovaná těmito dešti poměrně v krátkých časových úsecích, tak jak bylo ukázáno těmi hmotnostními toky, je potřeba se s tím nějak vyrovnat. Aby to všechno fungovalo, tak samozřejmě k tomu je ten dispečing, kde je jenom pouze tematická fotografie, že se jedná o poměrně sofistikovaný systém. Dispečeři na čistírně jsou v režimu 24/7, všechno mají online, jsou schopni do systému řízení jak čistírny, tak těch nádrží zasahovat vzdáleně a je právě jejich odpovědností, aby měli dostatek údajů a znalostí k tomu, aby dosáhli maximálního efektu, to znamená zachycení a následného vyčištění té odpadní vody, tak aby neohrozili samozřejmě i fungování vlastní čistírny, která je vidět zde na tomto leteckém pohledu. Jedná se o klasickou mechanickou biologickou čistírnu se srážením fosforu pomocí chemikálií. Nic převratného pro osobenstvo této konference. Zde pro informaci uvádím, že máme předepsané jakési limity, máme účinnosti a můžu tady hrdě prohlásí, že plníme nadstandardně a samozřejmě jsme rádi, že těchto efektů dosahujeme. Pro zajímavost samozřejmě z hlediska nějaké třeba i energetiky, tak jsme ve fázi, že máme potřebu nějakých 16 000 MWh za rok elektrické energie. Třetinu máme soběstačnost, samozřejmě v teple je to v nákupu plynu a protože jsme jedna z mála čistíren, která suší, tak řádově vyprodukujeme ročně přes 5000 tun sušeného kalu o 93% sušině a k tomu nějakých 15 000 tun ještě neusušeného kalu, pouze odvodněného o sušině 20,4%, pokud na tom vidím. A dostáváme se k závěru té mé prezentace, když vlastně vidíme na tomto grafu černá čára reprezentuje průtok z řádově 1,5 dne zvýšených průtoků za dešťové události. Maximální špička byla na nějaké úrovni zhruba 3,5 metru krychlového za sekundu. Ta modrá vrchní křivka je koncentrace kalu v aktivační nádrži. A tady je nádherně právě vidět, jak ten přísun toho průtoku nám vlastně vytláčí uvozovce tu biomasu z té aktivace, dochází k jejímu poklesu. To se samozřejmě musí někam schovat, takže vidět na té hnědo-oranžové křivce, která reprezentuje hladinu kalu v dosazovacích nádržích, že ta hladina v té běžné úrovně 0,5 metru 60 cm max během dne, jde až na nějakých 3,5 metru. Na to samozřejmě ten dispečer musí reagovat, začíná masivně odtahovat primární kal, což je ta zelená křivka, že jde až na výkon současného kalového hospodářství, potlačuje to na úkor
samozřejmě přebytečného kalu a ten se následně během těch dalších dnů je vidět, že se vlastně vrátí recirkulací do aktivačních nádrží a proto se i v té koncentraci lehce vracíme na tu původní hodnotu, to je ta modrá křivka, a teprve po několika dnech dochází ke stabilizaci celého toho procesu a může se čekat na další déšť. Poslední slide je to samé pouze pro ten samý den a průtok je zde ukázána koncentrace amoniakálního dusíku, který byl měřen online a je vidět, jak skutečně za těch dešťových událostí razantně poklesne ta koncentrace z nějakých 35 až třeba k 15-16 mg na litr. To byly dva slajdy z procesu, protože nemá význam ukazovat nějak více těch, ta situace je po každý shodná. Pro nás je to spíš potřeba, to bych zmínil, skutečně ten monitoring a znalost toho povodí a co se vám za těch dešťů děje a bude dít, zejména s tou dostavbou dalších nádrží a hospodaření dešťovou vodou a případně nějaké pokročilé metody řízení budou samozřejmě klást i zvýšené nároky na ty vlastní čistírny a na její obsluhu. Za mne vše, děkuji za pozornost. Já děkuji za prezentaci, opět k velice aktuálnímu tématu současné doby, což je teda dešťové vody a jejich odlehčování a jejich kvalita. K další přednášce bych teda pozval pana inženýra Dvořáka, který už se nemohl dočkat, a prosím ho s prezentací optimalizace provozních nákladů v oblasti čištění odpadních vod. Prosím, vteřinu, než se nenačte prezentace. Ještě jednou se omlouvám panu Hamrovi, kterého jsem takto nechtěně přede mnou přerušil. Tak, zeptám se, jestli mě první slyšíte a vidíte. Slyšíme, vidíme, ale zatím ještě nevidíme prezentaci. Tak, prezentace se mi načítá. Tak. Tak už je vidět i prezentace. Ten jsme připojeni vždy do firmy sítí přes VPN tunely, takže to někdy je trošku náročnější. Tak a poprosím vás, dali vidíte i v mojí prezentaci. Ano, už je to vidět. Výborně. Přeji vám dobré dopoledne, moc vám děkuji za čas, který tady s váma mohu strávit. Ještě jednou omluva panu Habrovi. Mé jméno je Vlastimil Dvořák a jsem tady za společnost KM Česká republika a připravil jsem si pro vás prezentaci, která se týká optimalizace provozních nákladů v oblasti čištění odpadních vod. Úplně ve zkratce by se dalo říct, že bych tady rád vlastně mluvil o OPEXový a CAPEXový části, která se týká provozu čištění odpadních vod. Úplně jenom ve zkratce, zmíněná společnost Xylem, kterou tady zastupuji. Pravděpodobně jste se se společností Xylem ještě nesetkali, jde o americkou vodohospodářskou společnost se sídlem v USA, Rybrook stát New York, zhruba 5,5 miliardy amerických dolarů obratu za loňský rok a 17 000 zaměstnanců, která združuje značky, které působí ve vodohospodářském sektoru. Věřím, že s těmi samotnými značkami a řešeními jste se pravděpodobně již v minulosti setkali, protože tady vystupí skrze naše obchodní partnery nebo distributory na českém trhu v podstatě už od roku 1990. Dost společnosti, pojďme se podívat k tomu, co se týká hlavních výzev. Jakožto společnost, která působí v podstatě globálně ve 150 zemích světa, tak rozpoznáváme nějaké hlavní výzvy, kterými vidíme, že zatěžují veřejný vodohospodářský sektor. Jako jsou nedostatečné dodávky vody, případně stárnoucí infrastruktura, to jde s tím ruku v ruce, vliv silných dešťových vod a záplav, v podstatě prezentace přede mnou, jak ji řešit, dodržování regulací, řešení nefakturované vody, myslím si, taky velice aktuální téma, zase možná jen taková prlička, když se o tom bavíme v globálním pohledu, tak když se bavíme o nefakturované vodě, tak si představte, že zhruba 30% vody se nikdy nedostane ke svému finálnímu uživateli. Vodu, kterou připravíte, vyčistíte, pošlete, tak tam nikdy nedoputuje. A na to potřebujete zhruba 4% celosvětové spotřeby elektrické energie. Je to všechno asi propojené s tou stárnoucí infrastrukturou, takže i v kostce by se dalo říci, že v podstatě 1% celosvětové energie, kterou vyrobíme, tak se
dá se říct, vpije do země i s tou vodou, která se nikdy nedostane tam, kam má. A poslední věc, operační strategie, náklady a práce, to je ten CAPEX a OPEX, já to mám takhle nazváno, protože se to týká jak nákladů, tak vlastně nákladů na pracovní sílu, která vlastně je potřeba na to čištění odpadních vod. Tak, v tuto chvíli, pokud se budeme bavit o operační strategii a nákladu na práci při čištění odpadních vod, tak bych se rád dotknul v podstatě asi takových základních výzev, které tam panují. První je cena energií a účinnost systému, který v podstatě používáte při čištění odpadních vod. Máte zapojený v sítě spoustu zařízení, které vám pomáhají udržet tu vodu v nějakém, řekněme, stavu, který je vyžadován legislativou, potřebujete čerpat, potřebujete areaci a tak dále, potřebujete elektrickou energii. Potom tam jsou náklady na lidskou práci, musíte tam mít určitě obsluhu. Ta obsluha jednak čelíte tomu, že je nějaký růst mest a vy na to musíte reagovat a na druhou stranu i do budoucna se čelí tomu, že v podstatě není třeba dostatek pracovních sil, o to méně těch kvalifikovaných. A v poslední části datové přetížení. Asi takové bych řekl poměrně i současné téma, který podle mě stojí za zmínění. V dnešní době všichni mluví o internetu věcí, mluví se tu o průmyslu 4.0. Jsou to všechno záležitosti, které generují velké množství dat. Dneska můžete v podstatě data získávat z jakéhokoliv systému, který vy na tu čistinu odpadních vod nebo na ty čerpací stanice nainstalujete, nebo řekněme na senzorickou síť, kterou si dáte na vaši infrastrukturu. Ale všechny ty data taky musí někdo zpracovat, musí se na ně někdo podívat. Je potřeba případně se k tomu přijmout nějakou datovou analytika, který se k tomu bude věnovat. Protože pak sbíráte data, ale není na to, k těm datům není dostatek, řekněme, jejich vyhodnocení a reakce na ty data, která vznikají. Tak, já bych se rád začal s tou první částí, která se týká vlastně rozložení nebo nákladů na spotřebu elektrické energie při čištění odpadních vod. Tady je vlastně vidět graf, který nám ukazuje celkový rozložení nákladů na elektrickou energii. Berte, že se může mírně lišit zase podle toho, jak ta čistírna je účinná, jak je postavená, jak je stará. Řekněme, že dominantní složkou, kterou tam provozujete, taky aerace nebo prozdušňování. To je velice dominantní složka, druhá největší je v podstatě čerpání. Proč aerace? Je to vlastně daný tím, že hlavní úkol toho aeračního systému je dodat aerobní mikroorganismy potřebné množství kyslíku, obvykle ze vzduchu, abyste zabezpečil homogenizaci obsahu aktiva či nádrže. Asi nemá smysl, abych tady ten proces popisoval, většina z vás jsou vodohospodáři a ten proces jistě znáte. A princip čištění aktivace spočívá ve vytvoření aktivovaného kalu v prozdušňování aktivační nádrži. Vy tam v podstatě musíte dodat ten vzduch, ten kyslík, bakterie, které potřebují. A výroba stlačeného vzduchu je energeticky velice náročná. Řekněme, že v našich příkladech z hlediska čištění odpadních vod používáme dmýchadla, pohybujeme se do jednoho baru. Pokud byste se bavili s průmyslem, kde ty tlaky jsou větší z hlediska nějakých třeba výrob, tak vám řeknou, že stlačený vzduch je vlastně nejdražší médium, který oni v těch výrobních závodech mají. A z hlediska nějaké účinnosti přeměny elektrické energie na vzduch je to podobné i těch čištění odpadních vod. Pak je toto čerpání, kdy musíte zároveň médium, který máte, to znamená tu vodu, přesouvat po čistírně odpadních vod nebo z hlediska infrastruktury v čerpacími stanicemi místa, kde chcete vyčistit, opět stojí elektrickou energii. To jsou dvě dominantní témata, které bych se rád dotknul. Když půjdeme dál, tu aeraci nebo prozdušňování vždy potřeba řešit jako komplexní systém, protože bývá to někdy rozděleno k tomu, že se díváme na samostatně na reaktor, ve kterém máme difuzéry a do kterého my v podstatě pouštíme vzduch a dochází tam k přenosu kyslíku a zdroj stlačeného vzduchu, to znamená dmýchadlo. On ten komplex sám o sobě je celý propojený a jsou tam některé niance, které třeba vždy si ten daný technolog nebo projekt tam třeba nemusí uvědomit. Já jsem to tady zmínil, v podstatě máte k řešení technologie dmýchadel, kontrolujete množství spotřeby stlačeného vzduchu, můžete uspořit jak na těch dmýchadlech, tak na aeraci, na návrhu míchadel a na procesním řízení celého toho systému. Já bych se tady dneska rád dotknul ty technologie dmýchadel a ty technologie aerace. Začal bych těma dmýchadlema. U dmýchadel dnes můžeme rozlišovat, a je to asi vaše zkušenost z vašich provozů, dvě základní technologie. Je to technologie objemová versus rychlostní.
Ta objemová jsou klasická dmychadla, to znamená ať typu růst nebo typu šroubové, kdy zmenšujete objem, zvyšujete tlak. A druhá část je v podstatě rychlostní, klasická turbodmychadla, pro srovnání v podstatě stejný turbo, jako máte v autě, když to řeknu úplně nejvíc laicky. Tady ta tabulka ukazuje úplně, řekl bych, tu základní záležitost, že pokud vezmete výkonnost toho dmychadla, potřebujete nějaké množství vzduchu na výstupní armatuře toho dmychadla při daném tlaku, v tomhle případě se bavíme o 35 kubíka za minutu a tlaku žádná 0,6 baru, tak v tu chvíli potřebujete u ty objemové části, může se zase mírně lišit, pokud použijete to rucovo dmychadlo nebo použijete šroubové dmychadlo, ten výkon motoru kolem 55 kW. Ve chvíli, kdy se přesuneme do části turbodmychadla, rázem nám to klesá na 37 kW. Je to daný principem a tlakem, který je právě použit z hlediska výroby stlačeného vzduchu. To znamená, ta rychlostní část je mnohem výkonnější ve chvíli, kdy potřebujete větší objem stlačeného vzduchu, což je právě pro tu čistinu odpadních vod typické. Určitě do toho vstupují nějaké další niance, kterýma ovlivňují to, jak draze ten stlačený vzduch vyrobíte. V podstatě se bavíme o specifické měrné spotřeby, to znamená, kolik vás stojí kubík toho stlačeného vzduchu na 1 kW spotřebovaného příkonu na svorkách toho daného dmychadla. Další, řekněme, vlivy, které to ovlivňují, nebo části, tak je přenos toho výkonu, to znamená, jestli to je ještě řemenový převod nebo převodovka. Ono se to nezdá, takový řemen vám ubere 3% na účinnosti úplně hned. Nebo je tam přímý náhon. Můžeme se bavit o tom, jaká tam je regulace, jestli je klasická kaskádová, to znamená sepne, zapne, nebo jestli tam je regulace pomocí frekvenčního měniče. A pak takový, řekněme, části, které jsou spíše provozní, pro obsluhu a pro provoz čistiny odpadních vod, to znamená, jaký je hluk, jaký jsou vibrace, zdali to dmychadlo je olejové, bezolejové. To jsou niance, které stojí za to porovnat. Ale obecně se dá říct, že ten typ rychlostní, to znamená turbodmychadlo, je vhodnější. Já jsem tady zmiňoval na začátku CAPEX a OPEX a k tomu bych se tady právě rád vrátil. Pokud vy tady ty dvě technologie spolu porovnáte, tak z hlediska CAPEXu je určitě levnější to objemové dmychadlo. Je to i to, co dneska nejčastěji s našich čistinách najdete, nějaký nejčastěji jsem viděl, v podstatě dá se vždycky rucovat dmychadla. Ale pokud se to podíváte z hlediska OPEXu a porovnáte do toho turbodmychadlo, který je z hlediska CAPEXu dražší, tak ta návratnost investic, to se ukazuje v jednotlivých instalacích, které jsme provedli, a když se vlastně měří elektroměr spotřeby stlačeného vzduchu a měří se i výkonnosti, tak je tam velice silná návratnost. V podstatě můžete se dostat úsporám 35% elektrické energie, která je tou dominantní složkou, kterou jsme si ukázali v tom předchozím grafu. A zároveň s tím je spojená náklad, snížení nákladu na údržbu. Protože nemusíte chodit třeba měnit řemen, nemusíte, pokud máte olejový, dolejovat olej a jakýmkoliv způsobem s ním pracovat. U téhle technologie si myslím, že je nejlepší se podívat vždy na reálné instalace. Já jsem si tady připravil jednu reálnou instalaci, kterou máme v Maďarsku, v městě Cegléd z roku 2017. My jsme měnili dvě klasická objemová dmychadla, tuším právě typu RUC, za dvě turbodmychadla z naší značky Saniter Turbomax 56 kW, 75 koní. Cíl toho projektu byl jednak zvýšení efektivity vynaložených nákladů na novou technologii, to znamená v podstatě snížení spotřeby elektrické energie a snížení náročnosti údržby. Tady vidíte porovnání na fotkách terénové instalace a teď to podstatné, to jsou data. Energetická úspora, která tam byla dosažená, tak byla 27%, vyčíslená na 461 000 kWh. A s tím uspořené náklady, zase tyto náklady je potřeba vždy stáhnout ceně elektrické energie té dané země, v tom případě Maďarska, ale pro přepočtu při maďarské ceně elektrické energie, která od nás teda není zásadně odlišná, tak je opět nějaké 27,2%, 36 500 euro. A k tomu přidružená náklady na údržbu, nějakých 160 euro za rok. Jak jsem zmiňoval předtím, není potřeba měnit řemeny nebo není potřeba měnit olej. Důležitá je ta návratnost investice, porovnání zase CAPEXu OPEXu. To znamená, ta návratnost i za cenu zvýšeného CAPEXu byla v tomto případě pod 2 roky. To znamená, před rokem 2019 byl nový systém zaplacen a už poté se dále pouze projevoval na snížení OPEXových nákladů během životnosti toho daného dmychadla.
Jak jsem zmínil, aeraci je potřeba řešit jako komplexní systém, to znamená, pokud jsme se bavili o dmychadle, je potřeba se bavit i o samotné technologie té aerace. Pokud se bavíme dnes o aeraci, tak je potřeba zmínit, že pro vzdušňování je dneska téměř uvažováno, nebo věřím, že uvažováno jako jednobubliné. Ty výhody jsou poměrně razantní. Pokud se podíváte na jednotlivé typy, které jsou tu zmíněny pro zdušňování, které vy můžete aplikovat na čistírnách odpadních vod, tak je to od nějaké mechanické aerace, kdy na dosažení potřebného pro vzdušnění potřebujete řekněme 2,5 až 1,2 kg toho kyslíku, dostanete na jednu spotřebnou kWh. Od té mechanické aerace přes hrubobublinnou, jemnobublinnou trubkovou aeraci až pro tu jemnobublinnou diskovnou panelovou aeraci, která je nejúčinnější. V podstatě, jakým způsobem my tohle vyčíslujeme nebo stanovujeme, máme na to výraz, který my nazýváme SOTE, je to z angličtiny Standard Oxygen Transfer Efficiency, to znamená standardní účinnost přenosu kyslíku. A je to výkonový parametr, který my vlastně v tom systému difuzoru Sanitair používáme. Neboli procento celkově dodaného kyslíku, který se přenese ze vzduchu. Pokud byste to SOTE si chtěli spočítat, je to v podstatě jednoduchý zlomek množství přeneseného kyslíku lomeno množství kyslíku ve vzduchu. A to, co nejvíce ovlivňuje, tak je typ toho difuzoru, který použijete. To znamená, zde použijete třeba to tu jednobublinu aeraci oproti třeba té hrubobubliné. Jak hluboko jsou difuzory ponořeny, jaký je průtok vzduchu do toho daného difuzoru a jaká je jeho hustota, což nám dohromady vytváří tlakovou ztrátu mezi tím dmychadlem a tím samotným difuzorem. Proč zmiňuji tu tlakovou ztrátu? Protože ta tlaková ztráta je vždycky něco, co musíte zaplatit, když to řeknu v tomto případě navíc. To znamená, vyšší tlak, který vydobíte, vás stojí větší množství elektrické energie, ale nemá to výsledný vliv vlastně na prozvěšení té nádrže. Se na to podíváme dál. Jednobublinná aerace v provozu. Jednobublinná aerace je vidět na první pohled. Pokud byste přišli takovému reaktoru, kde vlastně je vidět ta hrubobublina, to hrubobublinné prozdušnění vlevo, tak je vidět, že ten bublinový systém tam má pásy, kde je velice vysoká turbulence a části, kde je malá turbulence, dá se říct, že v jedné části se ta voda vyloženě jakoby vaří a v té druhé je poměrně velice klidná. Znamená to, že tam vnitř dochází k poměrně silnému spirálovému proudění a není tam vlastně rovnoměrný prozdušnění. A zároveň to značí vysokou spotřebu elektrické energie, protože ten kyslík, ten vzduch, který do toho přišel, má vysokou energii, rychle vám projde tou vodou a nemá čas vlastně vůbec na ten transfer kyslíku do té vody. Když to ta jednobublina je vidět, že je v podstatě, řekněme, velice klidná a taková jako šumová. Aby jsem ten, řekněme, rozdíl více ukázal nebo více popsal, tak si ho představte, kdybyste vzali, řekněme, jeden kubík vzduchu a vytvořili z něj kouli jednometrovou, tak budete teda, pokud byste vzali kouli jednometrovou vzduchu, tak bude mít nižší plochu zhruba 6 metrů čtverečních. Pokud byste udělali hrubou bublinu, která je většinou kolem 1 cm, tak do toho kubíku, který byste vzali, teoretický kubík, tak dáte 1 900 000 čtvereček bublin. A zvednete plochu v styku v podstatě mezi vzduchem a vodou na 600 metrů čtverečních v jednom kubíku. A pokud půjdete na jemnou bublinou aeraci, tak v tu chvíli se vám to celé ořád posune výš. To znamená, dostanete do jednoho kubíku, dostanete 1 900 000 000 malých bublinek o 1 mm, který vám vytvoří plochu 6000 metrů čtverečních v kubíku. To znamená, dostanete mnohem větší plochu a mnohem větší transfer vlastně toho kyslíku právě do té vody. A to je to důležité SOTE, které jsem vlastně zmiňoval v předchozím slajdu. Když se tady ta aerace staví, tak zároveň zase se porovnává CAPEX s OPEXem. To znamená, pokud vy byste šli nízkým CAPEXem, je to vidět na tom sloupci vlevo, v tomto případě přepočítáno požadavek na kyslík 1 tuny za hodinu, dáte, pokryjete 10% difuzéry, tak máte nízký počet difuzérů, máte mezi nimi maximální vzdálenost a dosáhnete relativně nižšího SOTE a máte větší spotřebu toho stlačení vzduchu. Abyste tam dodali to množství, tak potřebujete nějakých v tomto případě 10 300 normů kubíků hodinových. Pokud byste šli cestou, že zvednete CAPEX, snížíte OPEX, měli byste nákladnou instalaci, nazvíme to nákladnou instalaci,
Tak ve výsledku máte zase nízké provozní náklady. Máte sice vyšší počet difuzorů, mezi nimi menší rozteč, ale můžete snížit průtok vzduchu na jeden difuzor a zvedne se vám to dané soté, to znamená ten transfer kyslíku právě do té vody. A máte nižší požadavek na průtok vzduchu. A zase v tomhle případě kurz se uzavírá, protože je vidět, že vám kleslo množství požadovaného stlačeného vzduchu z 10 300 normokubíků na 9 000 normokubíků. Tím pádem se dostáváte do části kapexu toho dmychadla, které zase můžete dimenzovat menší. Protože tím, že jste zvolili, že část peněz přesunete právě do investice, do toho aeračního systému, tak si tím snižujete zase velikost toho dmychadla jako takového. A k tomu bychom se zase dostali zpět do té části, kde jste vlastně to dmychadlo dimenzujete. Kdyby se tím pádem podíval na energetickou účinnost toho jemnobubliného systému jako celku, tak vlastně pokud máte velkou část dodávaného kyslíku, se přenese do vody, máte vysoký soté, to znamená, zvolíte třeba, řekněme, náročnější kapexovou instalaci. Tím si snížíte i nižší tlakovou ztrátu, to znamená rozdíl mezi tlakem, který potřebujete na difuzoru, a tlakem, který musí vyrobit to dané dmychadlo. Tím si snížíte, tím pádem opět uspoříte opět svoji peníze, to znamená elektrickou energii. A máte tím pádem vysokou účinnost pro vzdušnění, to znamená velké množství kyslíku, který přenesete do vody na 1 kW elektrické energie. A to je to, co ve výsledku sledujete, protože právě v té aeraci vám leží ty velké opexové peníze. Zase asi nejlepší přijít k nějakému konkrétnímu příkladu. V tomhle tom případě jsem neměl zpracovanou taky žádnou lokální instalaci. Použil jsem tady od kolegů z USA v Columbusu ve státu Wyoming. Běžný typ čistírny o velikosti 5000 kubíků za den, 3 nádrže, požadavek 250 až 400 kg kyslíku za hodinu. Je vidět stávající systém, který se vyměnil za potom náš systém diskový jemnobubliný. Bylo vidět, že mohlo dojít rapidně ke snížení velikosti dmychadla. V tomhle tom případě obě dvě dmychadla byly objemová, ale mohlo klesnout ze 125 koní na 75 koní. Bylo vybaveno frekvenčním měničem. A pokud se potom přepočítali v tu chvíli náklady na jeden galon vyčištěné odpadní vody, tak vám kleslo zhruba o nějaký další 30%. To znamená, řekněme, v tomto případě z nějakého 1,35 centů na 1,25 centů. Takže se ta úspora, o které jsme se bavili na začátku, to znamená snížení opexových peněz. A to mě dostává k té druhé části, která se týká čerpání. Teď jsme se bavili o aeraci a kde všude by se v té aeraci dali snížit právě ty provozní peníze opexový. A druhá část je čerpání, která je vlastně druhá dominantní prvek. A i tady lze aplikací správných technologií vlastně tu opexovou část snížit. Je to použitím, řekněme, moderního čerpadla, který kalovýho, který bude mít, řekněme, pokročilý funkce, které dneska na trhu jsou dostupný. To znamená, bude řízeno frekvenčním měničem. Dnes můžete mít ta frekvenční měnič přímo zabudován v tom čerpadle jako takovém. Je pravdou, že někteří lidé říkají, proč bych měl ponořovat frekvenční měnič. Je pravdou, že to samé vlastně jsme slyšeli ve tuším 50. letech na naší značce Flick, kdy jsme poprvé vymysleli ponorní čerpadlo, tak a když se ptá, proč bych nadával motor do vody, dneska ho tam v podstatě má každý. Má to svoje výhody, proto se to pro to řešení rozhodlo a máte potom samostatné čerpadlo, který je, že to řeknu, chytrý, nemusí mít nějaký složitý rozvaděče někde na povrchu a přináší nějaké dodateční benefity, jako je úspora elektrické energie. A ta energie v tomto případě je stažená nejenom k té úspoře jako takové elektrické energie, ale i snížení náročnosti obsluhy, vysvětlím potom dále, a snížení počtu náhradních dílů. Tady to není zase myšleno tak, že bychom měli nějaký, řekněme, jedno čerpadlo, který se někde, řekněme, dneska moderně vytisklo. Je to daný tím, že čerpadlo, který je zároveň vybavený frekvenčním měničem už ve své vlastní hlavě, tak už neoperuje po klasické křivce, kterou vy si stanovujete z hlediska účinnosti toho čerpadla, ale má celou plochu, má celou oblast. A vy si můžete vnitřně to čerpadlo nastavit, kde v té oblasti se má pohybovat. Jaká má být ta výsledná křivka v celé té ploše. Přesahuje to trošinku, řekněme, hranici a čas, který máme v této prezentaci. Co tím chci říct je to, že ve výsledku, pokud jste měl několik typů čerpadel a měli jste třeba i někde na skladě jako rezervní čerpadla, tak pokud jste tam měli tři typy, tak dneska tam můžete mít třeba ten typ jenom jeden, protože vy si to čerpadlo naprogramujete na požadavek, který máte v tom daném konkrétním místě, kam ho budete umisťovat. A k tomu zase asi nejlepší nějaká konkrétní instalace, v tomhle tom případě už mám tady lokální z České republiky,
konkrétně z VAKu Přerov, kde jsme takovouhle čerpací stanici instalovali. Bylo to konkrétně na čerpání dešťových vod, kdy docházelo k hydraulickým přetěžování kapacity čistin odpadních vod. Měli jsme tam stávající naše řešení čerpadla Flikt, který mělo výkonnost 12 litrů za vteřinu při 31 kW a docházelo k ucpávání toho čerpadla. Za rok 2017 tam bylo celkem 38 poruch na tom čerpadle, musela tam obsluha čerpadlo vytáhnout, čerpadlo vyčistit. Ve chvíli, kdy jsme zvolili nové řešení, a to moderní čerpadlo pro odpadní vody s integrovaným frekvenčním měničem ve své vlastní hlavě, řady Konceptor, tak vnitřní naprogramování software toho čerpadla, který má funkci, řekněme, na třeba vyčištění jímky, ale hlavně funkci na samočištění čerpadla, umožnil to, že po nastavení a naprogramování toho čerpadla, jak jsem zmiňoval, z té oblasti na ten konkrétní typ, čerpadla, který maximálně při příkonu 5,5 kW může dát 12 litrů za vteřinu, tak se nastavil na konfiguraci 2,5 kW 7 litrů za vteřinu, zapla se funkce samočištění. A za rok 2017 ty výjezdy, které tam byly zmíněny, VAK Přerov ocenil na 137 080 Kč z hlediska výjezdů chlapů, kteří tam museli, a k tomu bychom dál mohli připočíst ještě v podstatě náklady na to, že ty lidi musíte mít. Pokud by těch lidí byl nedostatek, tak vy můžete zároveň řešit, kde toho chlapa, který tam pojede, ještě čistit vezmu. Ale řekněme, že tady to nebylo aktuální téma, bereme čistě jenom na ten náklady, které na to byly. A za 2018 ty náklady byly nula. To znamená, nedošlo k jedinému uspání právě díky té funkce samočištění čerpadla. A jako bonus k tomu klesla úspora, vznikla úspora na elektrické energii, snížení příkonu toho čerpadla z 3,1 kW na 2,5 kW. Výhoda toho čerpadla tím, že má v podstatě, řekněme to, chytrou hlavu, tak je taková, že si můžete ty hodnoty z toho číst a můžete se podívat vlastně, co se s tím čerpadlem děje. V tomto případě, pokud vidíme data, které jsou tady z ledna roku 2020, to znamená 3 roky po té instalaci, tak vidíme, že za tu dobu to čerpadlo použilo samo 465krát funkci samočištění. To znamená, pokud něco nasálo, vnitřní vlastně software a inteligence dokázala se s tím poradit. Buď to čerpadlo vyplivlo, anebo to poslalo tím systémem dál. Teoreticky by se dalo říct, že by tam vlastně v trubu mělo být 465 výjezdů, protože standardní čerpadlo by to nezvládlo z téhle úpravy a museli by ho někdo vytáhnout a vyčistit, což znamená zvýšené náklady, ten zvýšený OPEX. Zase to čerpadlo není všemocný, za těch dobu těch 3 let, tak tam bylo 5krát neúspěšné čištění čerpadla, může tam být, že se vám to špalí z nějakou skladku, nebo tam v podstatě se dostane nějaká opravdu věc, kterou už to čerpadlo nepobere. Ale ta věc už musí poměrně zásadní, na vlastní oči jsem viděl, že to čerpadlo dokázalo poslat dál, dá se říct, tričko, lahev, takový ty vlhčím obrousky úplně běžně. Takže tady v tomhle případě vy jste schopni si vygenerovat snížení nákladů OPEXových jak na elektrickou energii, tak i na pracovní sílu. A zároveň máte k tomu dispozici data. A jak jsem zmiňoval na začátku mé prezentace, u těch dat může být dneska riziko, že jich je prostě příliš a nemá čas do to sledovat. V tomhle případě lze ty čerpadla i napojit na cloudový systém Avenzor. V podstatě je to systém, který máme ve vlastní správě, který pohlcuje veškerá čerpadla, které mají ten Avenzor nainstalovaný, nebo když se to zákazník rozhodne po celé Evropě, respektive po celém světě. Tady si to můžete vidět dva příklady. Vlevo je centrální dispečník, který je v USA. Podobný dispečník máme k dispozici v Evropě. A kdybyste vlastně se pak podívali, řekněme, z administrátorské části toho rozlišení toho Avenzoru, tak vy vlastně můžete vidět jednotlivé instalace po Evropě. Tady vidět u Skandinávie, Dánska a Norska, Švédska, kde vidíte, kde jsou nainstalovaný jednotlivý Avenzory, když se na to rozkliknete, tak tam můžete vidět čerpací stanici, ve kterých jsou třeba 3 čerpadla, 4 čerpadla, v jakém jsou stavu, kolik měli motohodin, jak se chovali, jestli jsou v poruše, pokud jsou v poruše, tak se vám to rozsvítí. Má to prostě nějaký zase funkce, který vám umožní ty data nějakým způsobem analyzovat. To byl můj poslední slide. Já vám moc děkuju za čas, který jsem tady mohl strávit a řešení, které jsem vám tady mohl popsat. Věřím, že i vám to třeba pomohlo k tomu, abyste při plánování z OPEXových a CAPEXových nákladů mohli, řekněme, třeba lépe rozvrhnout, co je pro vás vhodnější z hlediska třeba rekonstrukce nebo investice do čistin odpadních vod, případně do čerpacích stanic. Já vám moc děkuji za vaši pozornost.
Já taky děkuji za zajímavou přednášku a nyní máme v programu prostor na diskuzi, do které se tedy pár dotazů sešlo, tak já to vemu s dovolením po pořadě, podle pořadí přednášek. První dotaz tady mám na pana inženýra Lipolda, tak ho poprosím, jestli by se mohl zvýraznit. Nevím, jestli jsem už zvýrazněn. Minimálně jste slyšet, takže to je dobré. Je tady dotaz, na základě jakého ustanovení legislativy si nechal provozovatel ČOV dát do povolení povinnost sledování a vzorkování řeky. V našem případě byla tato podmínka odvolacím orgánem Ministerstva životního prostředí zrušena. U nás toto chtělo HKO. Povinnost vzorkovat řeku mají správce, to jest povodí. Je to dotaz od pana Kordy. Já se omlouvám, že nebudu uvádět tituly, protože u všech je neznám. Takže já se na to pokusím odpovědět. Jak jsem tam popisoval ten vývoj té kauzy, tak v jednom okamžiku se ten systém správního řízení zaseknul. Zkrátka úřady prohlásily, že nemůžou se vyjádřit ani kladně, ani záporně a v podstatě celé hrozilo, že to bude zmrzlé na věčné časy a nikdy jinak. Dali jsme tady cestu, jak tu zmraženou správní situaci vyřešit a jednou z nich bylo právě zpracování toho screeningu pro rešerši řeky Otavy a v rámci toho screeningu bylo navrženo monitorování řeky tak, aby se ta zamrzlá situace zkrátka uvolnila. My jsme si vědomi toho, že na to budou právní řady ani odbory životního prostředí nemají právo. Ale v té časové posloupnosti a těch časových krocích, které následovaly a ten termín, který byl 1. září roku 2019 pro spuštění škrobárenské kampaně a povolení, které bylo vedené měsíc předtím, 24. července, tak nám nedával žádnou šanci na to, abychom řešili nějaké odvolání. Zkrátka byli jsme časové presy a zároveň jsme potřebovali vyřešit to do 1. září. Takže proto tam taková věc je. Ne na věčnost, ale pouze na 3 roky trvání zkušebního provozu. Tak. Děkuji za odpověď. Doufám, že dotazující byl patřičně uspokojen. Pokud jsou nějaké doplňující dotazy, tak ještě pište teda do chatu. Pak já bych si dovolil svůj osobní dotaz na pana inženýra Kašparce, jestli mohu poprosit. Ano, slyším. Děkuji. Já mě tam zaujal teda, jak se tam hovořil o tom řízení srážení fosforu na čistině od paní vody Blansko. Jestli jsem teda dobře poslouchal, tak se jedná o online měření ortofosforečnanů na odtoku v 15-minutových intervalech. A vy jste potom říkal, že je tam nějaký přepočet na fosfor celkový, tak jsem se chtěl jenom zeptat, jaký je ten přepočet, jestli to teda není firemní tajemství, přepočet toho ortofosforečnaného fosforu na ten celkový. Firemní tajemství to není, ale já vám to nezodpovím, protože zrovna ta sonda byla dodávka třetí strany. Mm-hmm. A my jsme tam pouze realizovali, my jsme vlastně brali už výslednou hodnotu z té sondy, čili... To znamená, už přímo ta sonda to přepočítává na celkový fosfor a posílá už výsledek celkového fosforu do řídícího systému. Přesně tak. Dobře, děkuju za odpověď. No a potom se nám tady sešlo docela hodně dotazů a komentářů k přednášce pana inženýra Žahoura. Takže, jestli by se nám... Ano. Ano, dobrý den. Dobrý den, ještě jednou. Je tady tady několik dotazů a dva komentáře. První dotaz od paní inženýrky Tebichové. Má nově... Týká se té nové čerpací stanice navržené. Má nově navržená zvětšená čerpací stanice i funkci dešťové zdrže s oddělením jak plovoucích nečistot, tak usaditelných látek pro dostatečnou eliminaci zvýšeného znečištění na začátku deště? Tak na tohle bych rád odpověděl. Tak za prvé teda
Ty strojní česle jsou dimenzované tak, aby vlastně pobrali veškerý nátok v současné době, který byl změřen na čistírnu od paní Vo. Takže to jednak teda jako zlepší už tady ta jedna věc, jako tu jakost odlehčovaných od paní Vo. A zadále teda součástí čerpací stanice je teda, jak už jsem uváděl, ta zvětšená akumulační mlka o objemu 45 kubíků, kdy vlastně teda má teda funkci jak usazovací, tak vlastně i konstrukce havarního přelivu. Tady z té akumulační mlky je pomocí zanořeného přepadu, takže vlastně i tady to eliminuje vlastně odtok těch plovoucích látek. Takže jako máno. Dobře, děkuji. Pak je tady ještě dotaz. Centralizace odpadních vod má i další aspekty. Sice je kvalita vypouštěných vod lepší, ale vypouštění se soustředí do jednoho místa, což může zvýšit dopady v místě vypouštění. Dále, pokud jsou čistírny odpadních vod v povodí různých potoků, povede zrušení čistírny ke snížení průtoku v toku, do kterého se přestane vypouštět. Byly uvak Beroun zvažovány i tyto aspekty? Dotaz od pana Jiřího Kučery. Dobře, tak co se týče toho uváděného příkladu obce Kománov, tak v tomto případě se vlastně jedná o stejný recipient odpadní vod, což je vlastně červený potok, takže v tomto případě nedošlo ke změně převádění do jiného povodí. Navíc teda projekt byl předem řešen s povodím Vltavy ještě před vlastním zpracováním projektové dokumentace a bylo to teda správcem toku odsouhlasil. Takže to je jakoby tady ta odpověď, že vlastně v tomto případě tam nedocházelo k žádnému ani snižování průtoku, protože se vlastně jedná jenom o přesunutí místa vypouštění řádově o nějakých 5 kilometrů níže potoku. Děkuji. Pak jsou tady 3 takové obsáhlejší polemiky právě k problematice prvkůků. Jeden komentář spojený s dotazem je tady od pana Kordy. Prvkůk by byl na delší debatu a samostatný seminář. Prvkůk a jeho zpracování je hlavně o přístupu odpovědného úředníka krajského úřadu. Hlavní problém je v tom, že územní plánování, což je i prvkůk, a jeho projednání má určený okruh dotčených orgánů, což ale vlastník, potažmo provozovatel vodovodu a kanalizace není. Prosím o sdělení, jaké má přednášející zkušenosti se schvalováním jednotlivých územních plánů obcí. Naše zkušenost je, že když zpracovatel územního plánu napíše, že zdrojem požární vody je hydrantová síť na vodovodním řadu a provozovatel napíše, že na to není kapacita, tak úřad územní plán schválí a následně neprojednáte prodloužení vodovodu, protože hasiči trvají na požárním hydrantu. Tak k té první části dotazu máme naprosto stejnou zkušenost, že potýkáme se také se stejným problémem, kdy vlastně nejsme bráni jako účastník řízení změn územních plánů. A snažíme se teda toto eliminovat tím, že aktivně spolupracujeme s jednotlivými obcemi. A tak alespoň takto se vlastně snažíme vstupovat do jednotlivých úprav územních plánů a to tak, aby teda navrhované změny respektovaly technické možnosti dané vodohospodářské infrastruktury. A co se týče teda té druhé části dotazu k těm požárním hydrantům, tak vlastně na území Středočeského kraje existuje mapová aplikace, kde teda po nějakém jakoby jednání s námi byly vytipovány na území jednotlivých obcí možné zdroje požární vody. Takže asi tak na to odkazujeme. A na to teda jako vždycky odkazujeme. To je na tenhle ten portál. Dobře, děkuji za odpověď. Tady pak ještě se sešly vlastně 2 komentáře k této problematice prvkůků. Jeden je od pana inženýra Plotěného, který shodně konstatuje s předchozím dotazem,
že prvkůvky na samostatný seminář, protože neexistuje univerzální řešení, měl by to být výsledkem zhodnocení vlivu nejrůznějších aspektů ekologických, ekonomických a sociálních vis kritéria udržitelnosti, včetně zhodnocení stability řešení z hlediska rizik. Optimální řešení pak bude na jedné straně centralizace v jedné konkrétní lokalitě a na druhé straně jiné lokalitě individuální decentrální řešení. Jen je potřebné k optimálnímu technickému řešení najít i optimální způsob provozování. Je to tedy spíš komentář, jestli na to chcete nějak reagovat, tak samozřejmě můžete. No tak jako asi obecně by se tady s tímhle tím názorem dalo souhlasit. Nicméně samozřejmě je potřeba si říct, že vždycky u těch větších čistíren bude to jejich plus to, že vlastně je to snadnější řešení, snadnější provozování, zpravidla velké čistíny odpadních vod mají kvalitnější systémy řízení, samozřejmě dá se na nich lépe předcházet nějakým havarijním stavům a i vlastně i ta setrvačnost tohletoho většího systému je daleko jakoby větší než u malých čistíren, kde vlastně jako ten celkový systém může rozhodit i nějaká malá havárie spojená s nějakým jakoby nedovolným nátokem odpadní vod do kanalizačního systému. Dobře, děkuji. A pak je tady ještě teda poslední komentář, který je teda od vašeho spoluautora, pana inženýra Paula, takže to asi nebude myšleno jako dotaz, ale spíš jako doplnění vaší přednášky nebo reakci na ty předchozí komentáře. Já to tady teda s dovolením přečtu, aby jsme se s tím seznámili všichni, pokud to někdo v tom chatu nečet. Takže je tady aktuální komentář CZVA, v podstatě citován: státní koncepce se musí promítnout do koncepcí menších územních celků, ty musí být zpracovány do dostatečně konkrétních detailů s přihlédnutím k naplnění koncepčních zásad udržitelnosti, nikoliv podle lokálních zájmů. Hledání udržitelných řešení hospodaření s vodou by mělo využívat multikriteriální analýzu, kde zvažovanými atributy musí být vedle celkového dopadu na životní prostředí, to je uhlíková stopa, dopravní zátěž, hydrologické a geologické podmínky a podobně, i ekonomika, míra rizik a jiné. Je tady odkaz na příslušnou petici CZVA. Takže to byly veškeré teda komentáře a dotazy k té čtvrté přednášce a mezi tím ještě přišel dotaz od pana inženýra Kose k přednášce poslední pana inženýra Dvořáka. Tak poprosím pana inženýra, jestli už se nám přihlásil. Dotaz zní, je v koláčových grafech uvažováno se spotřebou na míchání denitrifikací nebo oběhových aktivací akalové hospodářství ČOV, kde jsou spotřeby elektrické energie rovněž významné? Děkuji za upřesnění. Co se týče míchadel, jenom by to vyplývalo ještě z jiného grafu, který tam uvedený. V tom grafu, kdyby se do něj vidět, tak to bylo 12%, který je, řekněme, na ostatní spotřeby elektrické energie. Tenhle ten graf byl vytvořen na konkrétní situaci, pokud byste se podívali třeba na vytvořil byste to na další čerpací stínu odpadní vod, tak by se to jemně měnilo. Proto jsou tam tolerance, že třeba aerace by byla pod 60%, mohlo by být klidně 18 nebo 16% čerpání a ta ostatní energie na ostatní čištění by vám vzrostla třeba na 20%. Dá se s tím hrát. Ale v tuhle chvíli v těch dvou hlavních bylo uvedeno opravdu pouze aerace a pouze čerpání a míchání by bylo schované v těch 12%. Což je hnedka, dá se říct, třetí nejdominantnější složka toho grafu na spotřebu elektrické energie. Řešení tam potom určitě jsou, lze mít v podstatě míchadla vybavená opět frekvenčním míčem, lze zase potom řešení, který je OPEXově náročnější, teda OPEXově zase přijatelnější. Je to zase téma, který jsem nezařazoval, i když v tom jednom slajdu bylo dole vidět na té křivce jako další možnosti úspor elektrické energie pro biologické čištění, ale už se vlastně vyčleněný čas. Děkuji za odpověď. Jestli jsem dobře koukal, tak žádné další diskuzní příspěvky k předneseným prezentacím nedorazily do
naší četovací schránky. Takže pokud další dotazy nejsou, tak jsme tímto náš program našeho semináře naplnili a předávám slovo organizátorům, jestli ještě budou doplňovat nějaké další informace a postřehy. Filipe, jestli mluvíš, tak máš vypnutý mikrofon. Pardon, omlouvám se. Děkuji za slovo. Skutečně chtěl bych za organizátory poděkovat především všem přednášejícím za velice zajímavé přednášky, moderátorům Martinovi Srbovi a Martinovi Pečinkovi, které odvedli velmi velký kus práce v rámci řízení této konference. Zároveň bych chtěl poděkovat všem sponzorům a partnerům semináře, bez jejich pomoci by se tento seminář nemohl konat. A zároveň bych chtěl poděkovat i všem účastníkům semináře, že se zúčastnili této akce. V první den jsme měli účast zhruba 180-190 lidí, dnes ta účast se pohybovala někde kolem 150, takže myslím si, že to i vás zaujalo. Co se týče příštího ročníku konference Nové metody a postupy při čištění odpadních vod, určitě chceme seminář zachovat, určitě chceme uspořádat, pokud to bude jenom trochu možné, zase v osobním setkání. Zachováme s velkou pravděpodobností termín počátek dubna, co bohužel nemohu potvrdit, v tuto chvíli je zatím lokalita konání, přeci jenom v posledních letech jsme se setkávali v místě konání se stále méně vyhovujícími podmínkami, takže je možné, že budeme muset na toto jako organizátoři nějakým způsobem zareagovat. Nicméně případné další ročníky, informace o nich včas poskytneme jak na našich stránkách, tak na stránkách Asociace pro vodu či SOVACČR. Takže tímto bych opravdu všem poděkoval za účast a doufám, že se s vámi brzy někdy opět shledáme. Tak já děkuji za závěrečné slovo Filipu Wannerovi. A tím pádem asi můžeme dnešní konferenci tímto ukončit oficiálně a popřát všem hodně úspěchů v práci, hlavně hodně zdraví v dnešní době a budeme se těšit na brzké setkání zase nikoli online, ale jak se říká face to face. Ještě jednou všem děkuji a nashledanou. Nashledanou.